Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný krásný den, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Po 19. hodině, anebo pokud nás posloucháte z reprízy, to znamená v jakékoliv části dne, vás tu vítám a doufám, že u našeho vyprávění dnešního povídání vydržíte až do konce. Některé kruhy vybraných pražských intelektuálů rádi rozvíjí a posilují kult Václava Havla, který ovšem nenalézá pochopení u většiny české veřejnosti. Symbolem tohoto fenoménu se staly proslulé lavičky, placené z rozpočtu radnic za 100 tisíce. Mementem je Havlova bysta u vchodu do budovy amerického kongresu ve Washingtonu DC, zatímco na půdě české sněmovny se Havlova bysta nechystá. Vedle ruzínského letiště se hovoří o pomnících, ulicích, nábřežích a dokonce i mostů, které by měly nést jméno prvního českého polistopadového prezidenta. Proč někteří s nekritickým obdivem ordinují Havlův odkaz místo i Balginu? Ze ztráty iluzí nás pak okamžitě rozbolí hlava. Mírotvůrce meditující s Dalajlámou, který ale humanitárně schvaloval bombardování tehdejší Jugoslávie, propaganda skřípe jako rozladěné housle. Zvěsti a svědectví mnohých disidentů o nadstandardním věznění Václava Havla jsou také více než výmluvné. Pěstoval se minulý režim Václava Havla proto, aby bezbolestně zastřešil sametové převzetí moci? Garantoval Václav Havel výměnou za jeho prezidentský post, že vybraní komunisté z prognostického ústavu a první zprávy STB převezmou otěže ekonomické a hospodářské moci, zatímco jejich komunistická minulost zůstane zapomenutá? Preferoval Havel souručenství tzv. Transatlantické vazby nad českými zájmy? Jsou pravdivé zkazky o kolaboraci Havlovy rodiny s pohlaváry německé Třetí říše z barandovských filmových ateliérů? O Havlově životě a tzv. Havlově odkazu si budeme povídat dnes s bývalým policejním prezidentem a předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Stando, vítej, ahoj. Dobrý den, ahoj. Naší hlavní postavou nebo tím ústředním hrdinou, jak se říká, ale může to být humanitární kladěz anebo cigaretový záporák, to se každý rozhodne, jak chce, bude Václav Havel. Na jeho životě si provedeme takovou rychlou expresní revizi moderních dějin, bych řekl, jo? Protože ač se to nezdá, mnoho lidí prožilo podobný osud, akorát, že prostě nebyli vybraní na úlohu, kterou měl Václav Havel splnit. Jestli ji splnil správně nebo špatně, můžeme hodnotit podle zadání, jestli podle českých kritérií, estébáckých kritérií nebo amerických kritérií, a to by mohl být třeba takový náš úvodní rozstřel, Stando, tu úlohu, kterou v dějinách se hrál Václav Havel. Myslíš, že věděl, co se od něj očekává a byl s tím vnitřně jaksi srozuměný, anebo si myslel, že na prezidentský post se vyšvihl díky svým, řekněme, intelektovým schopnostem a retorické zdatnosti, což mu ostatně nikdo neupírá. Jo. Ale myslel si, že všechno to, co se mu podařilo, je pouze jeho vlastní zásluhou a žádné zákulisní dohody, procesy v tom nehrály žádnou roli. Jak bys ho hodnotil úvodem Václava Havla? Václav Havel byl podle mého soudu poměrně slabý člověk, který věděl, a to musel vědět, jaksi, že se vždy ohýbá před mocí. Konec konců jsou tady nějaká svědectví Formana, který říkal, že ho velmi překvapovala lojalita, to říkal velmi v uvozovkách, dost eufemisticky, před úřady, lojalita Václava Havla. A byl takový úslužný. On samozřejmě moc dobře věděl, že celou dobu je v rukou státní bezpečnosti. Ten člověk byl, prostě je to jeho osud. Narodil se v rodině, která spolupracovala s nacisty a v 45. tak velmi snadno spadli do rukou státní bezpečnosti. A ta si potom už malého Václava celý život hlídala. Takže on měl i tu smůlu, že bylo jasné, že krok na jednu, na druhou stranu, který nebude příliš kontrolován, tak znamená jeho konec. Tak
já v tomto smyslu nevěřím tomu, že by si myslel, že je to pouze jeho zásluha, ale zároveň samozřejmě byl velmi ješitný a byl přesvědčen, že je nějakým způsobem předurčen, nejenom tedy tím způsobem formálním, že tedy byl součástí nějakých struktur, ale že je... Moderní Jan Žižka trošku. No, myslím, že ten docela je vidět i, že trpěl různými komplexy, protože on samozřejmě chtěl být tím umělcem, on chtěl být tím touto mimořádnou osobností v každém ohledu a já si pamatuju, že trpěl velmi tím, že třeba Kolář, ten slavný výtvarník, který žil v Paříži, tak vůbec mu nevěnoval pozornost po listopadu. On strašně toužil po jeho přízni, protože si ho nějak vážil a chtěl se s ním nějak vyrovnat a on ho prostě nerespektoval. Vůbec Havel nerespektoval jako umělce. Takže i na tom, jakým způsobem profesně se, nebo z hlediska toho svého, té své profese, kterou si vysnil, že je v ní dobrý, tak z toho je patrné, že se necítil nikdy příliš jistým. A já tomu i rozumím, protože tam opravdu byl ten handicap, že celou dobu byl, dá se říct, na pozorování, protože on nejenom, že nad Milošem Havlem, jeho strýcem, visela sekira po 45. roce a byl nechán uniknout vlastně z osidel státní bezpečnosti řízeně v podstatě a odešel do západního Německa, do Mnichova tehdy. Ale je z toho prostě patrné, z toho všeho, že si nemohl až zase tak příliš vyskakovat, pak byl prostě dán na internát například, což je pozoruhodné, když jsme už zmínili to jméno Formanovo. On byl na tom internátu, byl tehdy společně na jedné ubikaci s Formanem a s Landovským, pozoruhodná schoda, tak je vidět, že o některé lidi byl velký zájem a byli sledováni poměrně od útlého dětství. Mimochodem, podle Miloše Formana, kterého si to zmínil, byl Havel při jednání s úřady od jakživa to nejslušnější a nejzdvořilejší dítě. Mimochodem, Eda Krajzová, strana 15, cituju z její knížky. To, co si zmínil, tak načneme, samozřejmě budeme se tomu věnovat i v průběhu dalších minut, následujících minut našeho rozhovoru. To je velmi důležité, třeba i útěk Miloše Zemana do německého Mnichova. Miloše Havla do německého Mnichova, protože jeho rodina šířila takové trošku fiktivní dezinformace o tom jeho útěku, že ono se mu podařilo utéct třeba i, když byl spoutaný a byl převážený eskortou právě do jednoho vězení, tuším na Bory, nebo kam na Mírov snad a tak dále. Ono se mu podařilo skrz to všechno uniknout a tak dále, což jsou samozřejmě bludy. Ale v těch různých etapách, v různých fázích života Václav Havel sehrál různou roli, ať za socialismu, tak v době předpřevratové, v těch pohnutých časech té sametové taškařice, kterou na nás upekli. Těsně po ní, kdy Havel nebyl zvolený za prezidenta Hlasem lidu, ale poslaneckou sněmovnou, pardon, Národním shromážděním, tedy čerstvě kooptovaných politiků, poslanců. Potom jeho výstup těsně po revoluci v americkém kongresu, což dávalo asi tušit, čí zájmy bude prosazovat a hájit, což se potom také potvrdilo. V roce 99 se to potvrdilo při bombardování Jugoslávie, které Havel posvětil a nazval jako humanitární bombardování. K tomu všemu se samozřejmě dostaneme ruku v ruce s americkou organizací NATO. Ale projevoval až pozoruhodně obrovskou toleranci a schovývavost k privatizačním šmelinám po dobu celých 90., ke kterým se vyjadřoval buď velmi sporadicky, anebo které téměř vůbec nekritizoval. Takže to nás přivádí možná ke druhé otázce v takovém tom úvodu nebo zamyšlení, jakou roli vůbec Václav Havel hrál, protože mnozí prohlašují, že to byla figurka, loutka, které kdo si zadával pokyny a on vykonával tu agendu, která se od něj očekávala, ale při jeho intelektu, který nebudeme zpochybňovat, i kdyby tušil, že ho ze zákulisí tlačí, tohle říkej, o tomhle mlč, tohle dělej, tady se šikovně stáhni a tak dál, takže by on se s jeho rolí vozené loutky nespokojil. Takže jakou úlohu Václav Havel vykonával? Dělal to, co dělal z vlastního přesvědčení, anebo že to tak skutečně chtěl a cítil? Je to taková rozšířená první otázka možná. Víš, lidé, kteří vlastně byli objektem zájmu
státní bezpečnosti nebo jiných služeb, tak si vždycky myslí, že mohou ty služby vodit za nos. To prakticky je nemožné, nebo je to velmi obtížné. A Václav Havel si také nepochybně myslel, že hraje v mnoha ohledech svoji vlastní hru. Celá řada lidí si to myslela, pak se ukázalo, že to vůbec nebyla pravda, že se počítalo s jejich jednáním. Je to opravdu výjimečné, když můžeš vlastně ošálit celý ten aparát, který tě má na starosti, tak je také otázka, co z toho komu vyčítat, ale nicméně těžko lze na tom postavit nějakou legendu o výjimečném hrdinství. Prostě ten člověk byl používán, byl použit a v těch listopadových dnech se samozřejmě stal tím svorníkem na základě dohody. To vše, jak si proběhlo po malcké konferenci, malckém setkání rusko-americkém, a po tomto setkání už bylo jasné, že se Západ s Východem dohoduje a dohoduje se na lidech, kteří převezmou otěže té formální vlády, té viditelné vlády v jednotlivých východních zemích, a u nás to byl Václav Havel a několik dalších lidí. Takže to je to, co je dnes už prakticky nespochybnitelné, a Václav Havel byl celou dobu v době tedy své aktivní politické vytíženosti obklopen lidmi, kteří mu dávali dobré rady, kteří mu byli postrčeni a kteří samozřejmě mu dávali ty rady podle toho, co si přáli zadavatelé. Abychom začali od začátku, po takových těch úvodních otázkách nebo zamyšleních, vydejme se přímo do první republiky, kdy se ustavovaly po rozpadu Rakouska-Uherska základní páteřní rodiny v Československu, které se tou první generací přimkly jako přísavky na vedoucí státní pozice. No a ta sestava několika základních páteřních rodin se sformovala už právě za první republiky, a i když prodělávali určité těžkosti během změn režimu, ať během nacismu, druhé světové války, anebo socialismu, v mocenských pozicích v rámci generační výměny a jejich příbuzenských následovníků, řekněme, se udrželi až dodnes. A svůj vliv v těch dalších generacích upevňovali a posilovali. A mezi těmi rodinami, i když tehdy ještě ne v úloze politické, ale spíš v úloze, řekněme, správcovské nebo podporující nebo propagandistické, bychom mohli říct, se ukotvila i rodina Havlových. Ale možná ještě tak trošku všeobecně, co to bylo za rodiny a jak vůbec došlo k tomu, že si ty základní páteřní rodiny tu moc začaly rozdělovat, nebo lépe řečeno dělit se o ní. Došlo k nějaké vnitřní dohodě, anebo panovalo takové to kořistnické mafiánské právo v zákulisí za první republiky, možná tak trochu podobně jako dnes? Já myslím, že především bylo, se stavělo na tom, co se vybudovalo v druhé polovině 19. století. Tady byla celá řada zejména pražských rodin stavařů, stavitelů, kteří se dávali dohromady do různých spolků, podpořili národní obrození. Vyhovovalo jim to, že by se národ emancipoval, a zároveň oni by samozřejmě s tím šli také společně potom nahoru, takže v době, kdy už to tak skřípalo v té rakousko-uherské monarchii, tak oni byli u toho. No a samozřejmě drtivá většina těchto lidí potom přešla do nějakých mocenských struktur po vzniku Československa. Tak to určitě je. Celá řada lidí samozřejmě se sem nastěhovala z různých částí monarchie, zejména tehdy z východního Polska nebo z západní Ukrajiny, jak to chce kdo pojmout, podle toho, jak se pohybovaly hry, jak to chce kdo pohybovat, jak se teda pojmout tedy ty hranice. Samozřejmě se to týkalo třeba i podkarpatské Rusy, dnes tedy Zakarpatí, abychom neurazili zase Ukrajince, ti důsledně trvají na Zakarpatí, zakarpatské Ukrajině. O co přišla spousta lidí, a ti samozřejmě se zapojili do těch podnikatelských aktivit, jako to vždycky bývá s těmi imigranty, tak jsou to zase lidé aktivní, kteří se chtějí chopit příležitosti v nové vlasti, no a z nich se potom rekrutovala, dá se říct, do určité míry mocenská špička, tedy ten mix těch lidí úspěšných v podnikání na tomto území před tím rokem 1918, a potom tedy lidé, kteří postupně už tady před tím 18. rokem je po něm přicházeli z východu.
Ty rodiny se začaly postupem času maskovat, některé záměrně, některé díky následným sňatkům mezi sebou, taková skoro až rodová aristokratická tradice, řekněme, a začaly si měnit příjmení, aby nebyly tak lehce vystupovatelní nebo odhalitelné ty rodiny. A nebylo na první pohled patrné, že ti další synové, vnuci, pravnuci, dcery, sestry, neteře, babičky, dědové, sestřenice a tak dále, prostě ty příbuzenské svazky jsou pokračovateli toho ukotveného rodu stále z té první republiky, že nesou pochodeň, nebo sedbu možná, to je lepší slovo, sedbu té první generace, a to jsou právě ty rodiny různých Havlových, Dinsbírových, Pithartových, Šabatových, Úlových, Němcových, Paloušových, já nevím, Hromádkových, Dobrovských, Rumlových, Mlinářových, Pelikánových, Slánských, kdo tam je, Kocábových a tak dále, to bychom tady mohli strávit dost času, abychom ty všechny rodiny vyjmenovali. A teď stále, aniž bychom si to uvědomovali, členové těchto rodin, jejich příbuzní, přátelé, dalších přízněné rodiny, zaujímají pozice v nejvyšších státních, diplomatických a hospodářských funkcích státu. Je možné, aby člověk zvenčí, který se rozhodne jít tak trochu do politiky, aby byl zvolený do nějaké takové pozice, anebo to už dnes je tak zabetonované od té první republiky, že už to prostě není možné a ta hra nedemokracie je skutečnou pouhou iluzí, že i když ti lidé třeba dají hlasy, tak ta organizovaná politická mafie, partaj, tě jednoduše buď nezapíše na tu kandidátku, anebo tě dá až kamsi na zadní místo, prostě že tě tam mezi ten VIP klub těch vyvolených páteřních rodin nepustí, protože ty jsi si tak trochu zahrál na toho člověka, který byl nominovaný do pozice šéfa policie v tom roce 90, tak ty jsi se tam na krátkou dobu dostal a měl si možnost nahlédnout do toho spletence. Samozřejmě, že je to velmi složité, když potom pochopíš, že opravdu jsou tady struktury tohoto druhu a peníze jsou mocná čarodějka a vytvářejí právě tu moc, na nich ta moc postavená, když jsou tady rodiny, které přežijí kdejaký režim, tak mají jakési know-how, jak se to vlastně dělá. Jasně, mocenské know-how. Je to jakési mocenské know-how, předává se to z otce na syna, tak samozřejmě ti lidé, než vlastně pochopíš, v jakém prostředí se pohybuješ, jsou často velmi obtížně průstřelní, ale právě proto při těch dobách, kdy se otřese ta bývalá moc a nastupuje cosi nového, tak je možné, že se dostávají do těch struktur noví lidé. Často je zase ten systém zpátky vyvrhne, protože se rychle zorientují lidé, kteří přežili ten otřes a přežili ho dobře a dostali se do ještě výhodnějších pozic, než byli třeba před tím minulým režimem, a když tedy mají tu staletou historii, což má většina těch rodin, které ty máš zjevně na mysli v této republice. Tady bývá jaksi ten počátek někde buď na konci těch desátých let, nebo někdy ještě potom i vlastně díky různým piškuntálím za války a po válce. Tak tito lidé samozřejmě potom jsou jaksi připraveni na to tvrdě si se postarat o to svoje nové postavení a velmi obtížně tam snáší nějaký cizí prvek do tabene, který se třeba představuje, že by se měla dodržovat nějaká pravidla, která se dohodla, z pravidla, to jsou psaná pravidla, jmenují se zákon, tak potom je to samozřejmě, potom je na ně soustředěný tlak a jsou všemi způsoby odstaveni od té možnosti se jim plést pod nohy. Já jsem chtěl, abychom si položili základ dnešního vyprávění a viděli tu situaci v kontextu, že se tu formovala určitá mocensky ukotvená hierarchie, organizovaná moc několika páteřních spřízněných rodin, jakési moderní aristokracie, která svůj vliv, sílu a moc zúročovala a upevňovala, posilovala, jak si řekl, právě s příchodem těch nových režimů v dalších generacích. Mimochodem taková pikantnost, rodiče Václava Havla byli třeba oddaní tehdejším primátorem Prahy, advokátem Baxou. A advokát Baxa se mimochodem v roce 1899 proslavil jako vehementní žalobce v procesu proti Hilsnerovi, obviněnému z rituální vraždy Anešky Hrůzové. Tak to jenom tak na okraj. Ale jakou úlohu v tom mocenském
koláče, bych řekl, za první republiky hrála rodina Havlových. Víme, že Miloš Havel, strýce Václava Havla, vlastnil barandovské filmové ateliéry, respektive společnost Lucerna Film. Jak se zabojovala rodina Havlových do tehdejšího politického života? Byli hodně známí, nejenom v tom prostředí kinematografie, ale i politiky. No tak samozřejmě tím, že se vrhli do podnikání, které bylo velmi, nabývalo tedy na vlivu, to znamená vrhli se do toho propagandistického, do toho vlivného mediálního prostředí, protože se zaobírali filmem, tak samozřejmě tím, jak se jejich vliv velmi zrostl, kromě tedy toho stavebního úsilí, tak to byl i ten mediální prostor, ve kterém velmi silně působili. Navíc ty rodiny, včetně Havlů, které si takto upevňovaly svou moc a k tomu držení moci vede kromě peněz, samozřejmě třeba například vedou i ta držba těch médií, tak ti lidé vstupovali do různých spolků, tajných spolků, samozřejmě to je naprosto přirozené sdružování, ať už to jsou svobodní zednáři, nebo ať už se ty spolky jmenovaly jakkoliv jinak v uplynulých staletích, tak nebo rotariáni a tak dále. Vždy je to snaha, aby drželi nějací lidé pospolu, podepřeli se, neznamená to úplně vždycky, že si nejdou zároveň mezi sebou po krku, ale uvědomí toho, že ti ostatní jsou v nějaké konkurenční nevýhodě, tak se snaží upevňovat samozřejmě ty svoje vztahy a snaží se navazovat zejména na politickou scénu, pokud ji přímo neovládnou, tak alespoň, aby u té politické moci byli. No a to je potom jako ta jejich síla, tedy to spojení moci ekonomické, případně moci mediální a samozřejmě potom i politické, aby byly u rozhodování. Havlova rodina tedy, jak jsme si řekli, získala významné postavení ve výrobě filmů a faktický monopol na promítání cizích filmů. Myslíš, že se k tomu dopracovali politickým oportunismem, že se znali prostě s těmi správnými vlivnými lidmi, anebo to bylo čistě jenom proto, že byli jednoduše úspěšní? Byli úspěšní, ale zároveň se chtěli znát s těmi správnými lidmi. Takový je vždycky ten vývoj. Někteří propadnou tím sítem, některým se podaří tu svou moc všemi prostředky upevnit, buď protože nemají vůbec žádné skrupule, nebo mají zároveň mimořádné schopnosti, tak je to asi kombinace všeho možného. No a pak samozřejmě ty rodiny, které jsou takto úspěšné a jsou na výsluní, tak drží spolu. To je poměrně přirozené. Takže tak to asi bychom měli nazírat jaksi všechny politické změny a měli bychom vždycky dávat pozor na to, aby se nám ta moc nezmonopolizovala. A tito lidé mají ten samozřejmě smysl pro monopolizaci, snahu jaksi držet sami v rukách jaksi tu moc v co tedy nejomezenějším kroužku, který je přehlednější. A tak se to děje prostě po celá staletí a teď máme co dočinit tedy s nějakou elitou, takzvanou elitou, která se etablovala a upevnila svoji moc po převratu v roce 89 a mezi ně samozřejmě patří Havlovi nebo okruh kolem Havlů, lidé, kteří s nimi nějakým způsobem souzněli, spolčovali se, scházeli se, tak to jsou ti lidé, kteří potom si nahrávají různé kšefty, přihrávají si různé funkce, pozice, protože pochopitelně ideální je sedět zároveň v nějakých důležitých státních funkcích a nechat se vyplácet od státu. Je to taková ta nejjednodušší, nejméně bolestivá varianta toho mít se dobře a zároveň samozřejmě při té příležitosti se snažit všechno to, co lze strčit do svého kapsáře, tak tam zasunout při různých privatizacích a když už jsem u té moci, tak si vymýšlet další a další způsoby, jak zbohatnout na tom společném majetku. Nebuďme v tomto naivní, když se hovoří o podnikání v této zemi a nejenom v této zemi, tak ono vždycky to podnikání má zpravidla základ právě v nějakých převratech, má základ v tom, že se rozebere společný základ, má základ v tom, že se rozeberou v nějaké veřejné peníze. To už je dávno osvědčeno konec konců už od francouzské revoluce a
vzniká tím způsobem to, čemu se říká kapitál, ale zpravidla nevzniká tak, že by se tady ten velký kapitál, že by se prostě od píky někdo strašně moc snažil a vypodnikal by potom Majland. Takže ta příležitost, samozřejmě ty připravené lidi, kteří jsou takto propojeni mezi sebou v nějakých strukturách, o něž je samozřejmě i zájem v mocenských strukturách každého státu, pokud ten stát je neničí, tak je naopak vezme do hry a to se samozřejmě stalo i tady. A ti lidé, kteří tedy, dejme tomu, protestovali před listopadem 89 proti režimu, ať už na oko, nebo skutečně, tak část z nich je vzatá potom do té hry a ti lidé potom vytváří ten základ té nové elity. To se stalo konec konců i potom v roce 1918. Takové okřídlené heslo, které používají podnikatelé, nevím, kdo to přesně prohlásil, jaký velký podnikatel, neptejte se mě na mou první miliardu, nebo neptejte se mě, kde jsem získal svou první miliardu, tak nějak variabilně to zní. Pojďme se v té dějinné, časové, historické ose posunout kapku dál ještě na druhou světovou válku, kterou projdeme. Umělci, herci, divadelníci se často odvolávají na odkaz Václava Havla. A tady na tomto místě bychom měli připomenout, že členové Havlovy rodiny se za druhé světové války přátelili s nejvyššími nacisty, členy tajné služby, gestapa, protektorátní vlády. Strýce Miloš Havel nejenom pasivně kolaboroval, ale dokonce žádal své nacistické přátele, aby použili násilí proti jemu nepohodlným lidem. To je prosím citace z knihy Daniela Kaisera a jeho knihy Disident Václav Havel 1936 až 89. Nakladatelství Paseka 2009, datum vydání té knihy, konkrétně strana 18. Další citace. Firma Lucerna Film natočila v době okupace a holokaustu mnoho idylických a veselých filmů. Konec citace. Lukáš Kašpar a jeho kniha Český hraný film a filmaři za protektorátu, nakladatelství Libry, datum vydání 2007, konkrétně strana 138. A poslední citace. Václavova maminka láskyplně poznamenala ve svém deníku, jak malý Václav za války obdivoval německé uniformy a běhal na ulici za vojáky. Konec citace. Eda Krajzová, Václav Havel, životopis, Atlantis, 1991, strana 79. Někdo by mohl přece jenom namítnout, že to jsou vytržené úryvky z kontextu, ale ten kontext je daleko, daleko horší. Jak byla Havlova rodina zpřízněná s tehdejšími nacistickými pohlaváry u nás v protektorátu Čechy a Morava, protože to je taková historie, která se nerada vytahuje, nerado se o ní mluví, ono se o ní mluví z pozice tedy Hitlera, jak byli nacisté zlí a tak dále, ale ta kolaborace některých českých kruhů, kruhů mocenských struktur s nacisty už se jaksi upozaďuje. No tak samozřejmě nemohli být stranou. Oni drželi v ruce velikou propagační sílu. Oni měli v ruce film a film byl tehdy nejvýznamnější, konec konců to známe i z filmů o nacistické okupaci, jak tedy nacisté používali sami film, jakým způsobem Goebbels se ho zmocnil a používal ho jako hlavní tedy propagační nástroj, tak samozřejmě nemohli si nechat ujít to, aby nezavázali, by tedy museli převzít celý ten majetek a ten instrument, ten Lucerna film a Barrandov od Havlů, anebo je samozřejmě museli učinit svými spolupracovníky, takže oni naprosto logicky spolupracovali nejen s okupační správou, ale také s gestapama, s Geheimdienst. Tak to je bez jakékoliv diskuze. Já tady nehodlám vůbec se s nikým dohadovat o té jejich pozici. Tak to bylo v podstatě rezidenturu zřídili v samotné Lucerně v centru Prahy, konspirativní byty a tak dále. Tak to opravdu bylo. A ty věci se snažit za každou cenu vyzmizíkovat nedává žádný smysl. Samozřejmě můžeme říct, ano, Václav Havel byl malý, netýká se ho to, jenomže samozřejmě to potom zavdalo právě ten důvod k tomu, aby byl celý svůj život pod kontrolou z tohoto důvodu, protože samozřejmě
samozřejmě tam bylo množství kompromitujících materiálů na rodinu. Konec konců víme, že se na homosexualitu se třeba pohlíželo jaksi skrze trestní zákoník a Miloš Havel například ani homosexualitu svou neskrýval, což znamenalo, že Václav Havel starší, senior, tak se na něho díval kvůli tomu skrz prsty. Takže tam byla spousta věcí, které samozřejmě hrály nějakou roli, všechny ty večírky, všechno to scházení se s tou německou novou elitou, tak to samozřejmě obhospodařovali také Havlovi. Tak tam není opravdu z toho nějakého úniku. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a potom se podíváme do situace těsně po druhé světové války a začátek takzvané totality socialistického režimu 50. let. Zůstaňte s námi, hezký večer. Stanislav Novotný, bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií, je hostem u nás na Svobodném vysílači. Máme po písničce. Od mikrofonová zdraví Vítek a my pokračujeme dále v našem povídání o kontroverzní možná postavy Václava Havla. Co se přihodilo po válce, protože tehdy byl Havlův dědeček z matčiny strany souzený za otevřenou kolaboraci s Němci, cituji Eda Krajcová, strana 57, ale Národní tribunál očisty, tehdy se to jmenovalo Národní tribunál očisty, Havlova strýce také, Miloše Havla osvobodil, Daniel Kaiser, strana 21, tak Miloše Havla nechala STB v roce 1952 utéct přes hranice. Ten útěk Miloše Havla přes hranice v době, kdy byl vyšetřovaným STB, je do očí bijící. Jak si to vysvětluješ? Podepsal Miloš Havel spolupráci s STB a oni ho jaksi nechali utéct, jak jsme zmínili ty mýty nebo ty fámy, které o tom útěku šíří Havlova rodina, jak to vlastně bylo? Tak samozřejmě ten jeho útěk byl pochopitelně pod kontrolu opět. Byl to člověk, který byl ideální, tehdy tedy samozřejmě se uvažovalo o tom, uvažovalo naše státní bezpečnost o tom, jak bude kontrolovat situaci za hranicí a vysílat celou řadu agentů. Miloš Havel nemohl nespolupracovat, protože se dostal do západního Německa, dostal se tam jako člověk, který zároveň měl blízko k nacistickým kruhům a tím pádem byl úplně ideálním pro to, aby mohl předávat zprávy, protože, jak říkám, byla tady celá řada kompromitujících materiálů, které by ho zničily i v tom západním Německu a tím pádem byl opravdu tou nejvhodnější figurou a zároveň, protože byl dostatečně vytěžen, tak předal informace na celou řadu lidí právě po tom 45. roce. Dokonce archiv ministerstva vnitra jasně dosvědčuje, že Miloš Havel podepsal spolupráci s STB, Lukáš Kašpar, strana 219. Ta informace je tedy potvrzená. Navíc Havlův strýc Miloš Havel v Mnichově získal kapitál potom, když utekl tedy do západního Německa z té eskorty, když byl spoutaný, tak jemu se podařilo utéct vlastně z toho. Tak utekl do západního Německa v Mnichově, získal kapitál a otevřel tam vlastně proslulou restauraci Zlatá Praha, že ta vlastně byla nedaleko komunisty, ostře sledované stanice Svobodná Evropa, tak to vypadal takzvaný útěk Havlova strýce Miloše Havla, opět cituji Daniel Kaiser, strana 28, takže on měl nějaký velký kapitál v Mnichově, od koho ho získal, nebo jak to vlastně bylo? Miloš Havel prodal přes polovinu tuším těch barandovských studií Němcům a prodal ten svůj majetek asi za tehdejších 7 milionů korun, což byly veliké peníze. A to ještě během té druhé světové? Nebo kdy to bylo? Ano. A on potom se v Mnichově domnívá, ne, samozřejmě se přihlásil k tomu, že byl, že ho strašně ty nacisti trápili a že vlastně za podhodnocenou cenu, ke které byl přinucen, prodal právě ta barandovská studia. No a ten rehabilitační soud, protože Miloš Havel se tam jaksi rehabilitoval, tedy co by poškozený nacisty, tak uznal, že má tedy nároky a v plném rozsahu ji odškodnil. Takže on dostal od nového německého státu, od Německé spolkové republiky, dostal peníze na to, aby mohl podnikat a aby z toho podnikání potom malému Václavovi posílal do Prahy peníze.
A to nás možná vrací právě do Československa. Kam se vrátíme? Proč Václav Havel zůstává doma v Československu? Proč vlastně neutekl spolu s jeho strýcem Milošem Havlem? Nešel s ním, když ono mu bylo kolik? Nějakých 15-16 let v tom roce 52, on se narodil 36. Že to je možná zásadní otázka na tomto místě, protože my víme, že samotný Václav Havel už v roce 1949, tedy ve svých 13 letech, vstoupil do Československého svazu mládeže, ČSM, a po ulici chodil v modré svazácké košili. Opět cituji z knihy Daniela Kaisera, strana 32. Takže ta Havlova sympatie k socialismu byla očividná už od začátku, ale příliš se o ní jaksi nemluví, že? Sympatie byla veliká, on byl, dá se říct, radikální levičák. Tak od toho počátku se stotožnil s režimem, ať už to bylo z toho důvodu, že chtěl splynout a byl ambiciozní, ale takže to bylo samozřejmě i jeho nějaké možná mimikry, ale já si spíš myslím, že byl přesvědčen o tom, že ten komunismus je správné řešení. Nicméně samozřejmě zároveň byl ten pocit, že jaksi je nadřazen a že jaksi je výjimečný a že tím pádem i v té nové společnosti by měl zastávat nějakou důležitou roli. A postupně se profiloval jako člověk, který si měl dojem, že jaksi je výjimečný právě v umění a že v tom umění by měl nějakým způsobem uspět a právě tady a teď. A samozřejmě ten socialismus a jeho perspektiva se také po válce jevily jinak, než se jeví třeba dnes, tedy myslím v té původní podobě, kterou známe za těch 70 let po říjnovém převratu. Tak to jaksi působí poměrně věrohodně, že s nadšením přivítal změny a chtěl se nějakým způsobem etablovat. Mimochodem po tom roce 1948, kdy Havel chodil v té modré svazácké košili, tak v době těch monster procesů stalinského střihu, konkrétně v roce 52, byl Václav Havel vášnivým stoupencem socialismu a odpůrcem kapitalismu. Opět citace Daniel Kaiser, strana 38. A shodou okolností to bylo právě v tom roce, kdy jeho strýc Miloš Havel utekl do zahraničí, do německého Mnichova. Jo, takže Havel dlouho nebyl žádným odpůrcem socialismu, jak se nám snaží vykreslit dnes Havlova soudateska. To jsou právě ty věci, o kterých se nerado mluví, jak si se je zamlčuje, tak mě se o tom mlčí, ale to bychom si právě měli uvědomit v rámci změn toho režimu, že Havlova rodina, a teď už mluvíme o samotném Václavu Havlovi, on se vždy přimkne k těm mocenským strukturám nastupujícího režimu. Když se po listopadu 89 všichni lidé kolem Jana Rumla snažili zlikvidovat všechny archivní materiály, které se týkaly Václava Havla, ať už tedy, jak si to byly materiály, které by dosvědčovaly blízký vztah, úzký vztah k orgánům státní bezpečnosti, a nebo to byly třeba i vyšetřovací materiály, tak na něco zapomněli. Například zůstal svazek z roku 64 kandidáta agenta KA Václava Havla a z toho svazku poměrně jednoznačně vyplývá jaksi to, jak on sám spolupracoval s režimem, proto nebuďme vždycky tak úzkoprsí a nehledejme to, že bude někde napsáno nějaké A, tedy jako agent, ale v celé řadě případů ta spolupráce byla faktická a není o čem diskutovat. Tak on tam třeba říká v tom svazku, ten byl poměrně tlustý, nevím dnes kam, kde skončil, já jsem ho sám viděl, protože v nezávislé ilustrační komisi se objevil, protože ten opravdu unikl kontrole rublových lidí, tak samozřejmě dostal jakýsi leták tehdy, dostal jakýsi leták do schránky a pak šel okamžitě na OVKSČ vysvětlovat, že to mohli udělat ti a ti jeho příbuzní a teď jmenoval tam celou řadu lidí, které prakticky udával. A to bylo v době, tedy, kdy byl v divadle Na zábradlí v tom roce 64, to je takové to si možná posluchači už někteří neuvědomí, takové to už mírné oteplení. Ano, to už máme 28 let mimochodem. No ano, a to už máme vlastně po projevu Františka Hrubína na Dobřišském zámku na svazu spisovatelů a to už se tak začínají trošku tak osmělovat ti lidé, kteří
předtím se samozřejmě chovali úplně jinak. Třeba starý Ruml žádal popravu Milady Horákové a najednou dostává časopisů vlastně od UVKSČ a tak dále. Pikantní, prostě celá řada těch lidí hlásala něco úplně jiného ještě před 10 lety a náhle tedy dochází k tomu, k těm změnám a to je ta doba tedy, kdy Václav Havel spolu vlastně v divadle na Zábradlí se stváří prostě jako taková ta velká avantgarda, jako lidé, kteří budou měnit svět. No a v té době, z té doby byl zachován právě tento svazek, který unikl. Mám na to takovou vzpomínku osobní, protože jsme tehdy s tím svazkem s Jaroslavem Baštou z té komise tehdy byli na hradě. Říkali jsme, že by bylo dobré, aby se k tomu pan prezident postavil. V roce 93 nebo 4, tuším to bylo, a pan prezident obklopen úžasnými lidmi, jako byl Michal Žantovský, Ladislav Kantor, Luboš Dobrovský, takhle tam byly, jako taková komise v podstatě. To jsou ty rodiny právě, zase Dobrovský, to jsou ty páteřní rodiny třeba. To jsou ty rodiny, no ano. Tak tam jako tak nad tím dumali a teď já jsem od toho Václava a toho myslím jako docela charakterizuje. Během asi 2 minut uslyšel asi 10 lží. Říkal, co kdybychom řekli, že jste tady vůbec nebyli, co kdybychom řekli, že to vůbec neexistuje, co kdybychom řekli třeba, že s tím nemám nic společného, co kdybychom řekli, že to je výmysl. Velmi rychle se orientoval situaci. Ono se o tom moc nikde nemluví, o tohletom svazku, ale velmi to ilustrovalo ten jeho vnitřní stav a to, že to, v jakém stavu byl ve skutečnosti k režimu a nakolik se potom museli ty jeho osobní dějiny přepisovat. Jak jsi zmínil ty pikantnosti ohledně historie, na které se rádo zapomíná, tak tehdy se kádrovalo taky na vysoké školy, potom v roce 1948 na univerzity a vznikaly takzvané akční trojky. To byly ty nejagresivnější studenti, kteří udávali své spolužáky s buržoazním původem a nechávali je vylučovat z univerzit. A tady bych se rád zastavil jenom naskok, protože tady najdeme pár takových historických špeků, kterým se dnes můžeme jenom cynicky pousmát. Rita Klímová, dříve Rita Budínová, ta je taky zajímavá, protože Rita Budínová, později Klímová, byla dcerou šéfredaktora Rudého práva Stanislava Budína a ona byla členkou také té studentské akční trojky, což byl výbor nejagresivnějších studentů, kteří psali na ostatní studenty posudky a nechávali je vylít ze školy kvůli kádrovému profilu jejich rodin. Tak Rita Budínová byla později známá jako Rita Klímová, signatářka Charty 77 mimochodem, Havlova spolukolegyně v podstatě. Pozor, už spolusignatářka. A Václav Havel jmenoval k dovršení všeho právě tuto Ritu Budínovou, Klímovou, Mlynářovou později, zase ta páteřní rodina Mlynářových, jo, na post velvyslankyně Spojených států amerických. To bylo v roce 99, tuším, když byla Tošovského vláda, úřednická Tošovského vláda. Tak to jsou takové ty paradoxy historie, kterých máme samozřejmě více. Jo? To je jeden z nich třeba. Ano, tak třeba Rita Klímová, tam je poměrně patrný ten vztah tedy ke Mlynáře, ke Gorbačovi, protože oni spolu studovali a on vytvářel také takovou jakousi spojku ke Gorbačovi v těch předlistopadových letech. Vzpomněli si na sebe vzájemně. No a není se tady čemu divit, že právě do Spojených států, kdy se vlastně vytvářely ty všechny dohody, ty nové vazby, vztahy mezi tedy zejména Sovětským svazem a mezi službami tajnými Sovětského svazu a Spojených států, takže takovýto lidé měli plnou podporu. Ono třeba není jenom Rita Klímová, jak si řekl Ruml senior, potom Ruml junior, a třeba i mladý komunista jménem Jaroslav Šabata, otec bývalé ombudsmanky Anny Šabatové. A tento Jaroslav Šabata po roce 1948 působil na Filozofické fakultě Brněnské Masarykovy univerzity, také ve studentské akční trojce, která rozhodovala o vyloučení studentů, stejně jako třeba Rita Budínová-Klímová tehdy v Praze. On v letech 53, tuším 63, 64, Jaroslav Šabata přednášel na katedře marxismu-leninismu,
Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Brně tehdy, teď je v Ústí, že tehdy byla v Brně, v 50. letech, to je to, na co si poukazoval, byl aktivním stoupencem stalinistického křídla KSČ, v 60. letech byl jako funkcionář KSČ v tom reformním křídle Dubčeka, jak nastalo to oteplování a tak dále, byl dokonce tajemníkem výboru KSČ. No a potom byl najednou dvakrát vězněný, protože nastoupil do toho špatného rychlíku a podepsal chartu 77 najednou během plyšáku. A to je právě ten paradox, třeba během plyšáku sametu byl jedním z mluvčích občanského fóra v Brně a od ledna 90 dokonce zasedl do federálního shromáždění. Anna Šabatová samozřejmě po dráze ombudsmanky kandidovala do Senátu třeba teď, jo, v roce 2020. Prostě tady vidíme zase, jak jsou ty figurky nových generací, těch páteřních rodin od té první republiky, pořád popostrkávané do popředí. Kde berou, Stando, podle tebe tu drzost, že se dnes prohlašují a považují za ty etalony takové té všeobecné moudrosti, morální autority, jsou arrogantní, nadřazení, když na to někdo poukáže, mají to privilegované postavení, ale od koho ho mají, nebo kde ho pořád berou? Ano, právě proto, že udržují se pohromadě v jakémsi takovém zhluku, kde se podporují jeden vzájemně druhého a vědí, že ta podpora vzájemná potom pro jednoho každého z nich bude znamenat konkurenční výhodu v tom životě, v tom jako je docela to know-how propracované. No tak samozřejmě tím mají potom pocit, když se jim takto daří, že se umí vždy přilepit ke každé, naprosto bezpáteřně, ke každé změně systému a být tedy u toho, že jsou opravdu výjimeční a ti ostatní, že jsou troubové. Takže tak to nějak asi se dá zhruba, myslím, jednoduše popsat. Mimochodem je úžasné, jak nás tady neustále třeba paní Jiřina Šiklová poučuje v poslední době, že a vysvětluje nám, že na nás komunismus a komunistická výchova zanechaly strašné stopy. To byla dáma, která vyhazovala právě ty studenty z vysokých škol v 50. letech, komunistka. To je neuvěřitelné. Ona teď vyčítá třeba Miloši Zemanovi, že vlastně je ovlivněn komunistickou výchovou člověk, který byl v podstatě asi rok, tuším, v tom 68. v komunistické straně, kdežto ona v těch nejhorších letech, v 50. letech. A potom samozřejmě opět to byla velká reformistka, no a dneska je to tady zakladatelka gender studies. Ona prostě jako přišla hned s tím a hned zase věděla tedy, co má dělat, okamžitě věděla, kde je máslo a kde je chleba. Takže tihle lidé prostě, ano, to takhle mají. Petr Pitt Harte, další, kdo tady neustále varuje před tím, že jsme ovlivněni příliš komunismem, tak proboha, tento člověk, který celá 60. leta byl v komunistické straně a který dokonce dělal politruka na východním vojenském okruhu, tak nám tady bude kázat, bude vykládat co si o tom, že se máme vyrovnat s minulostí, ať se nejprve vyrovná on sám se svou minulostí. Ta drzost je skutečně nebetyčná. Ta drzost je neuvěřitelná a celá řada těch lidí, kteří potom třeba i podepisovali tu chartu, tedy teď myslím opravdu ty bývalé komunisty, tak měla skutečně, stejně jako Jaroslav Šabata, že to byl sekrník Jihomoravského kraje, tak ti potom, jak si podepisovali tu chartu a bylo to těch nějakých prvních asi 100 nebo 140 tuším, lidí, kteří měli opravdu obrovské máslo na hlavě právě z těch 50. let. No a ti zase samozřejmě po listopadu se stali těmi hrdiny. No to je úplně absurdní. To je absurdní. No. Třeba ten Petr Pithart, kterého si zmínil, tak on sloužil u pohraniční stráže, což by to bylo nic v Československu nic tak zvláštního, jo. Ale Petr Pithart tady byl na funkci takzvaného politruka, tedy zástupce pro věci politické. Jednalo se konkrétně o útvar policejní stráže Malacky, výcviková jednotka pro pohraničníky. Jo. My se k té rodině... Jestli do toho můžu ještě vstoupit. Pojde. Tak jeho otec Vilém byl právě ten člověk, který oni jsou poznamenáni také dlouhou linii zednářství, tak to byl ten člověk, který přistoupil na stalinismus a v podstatě se domlouval, kde se s barákem, s ministrem vnitra tehdy, že dobře, co jsme si, to jsme si a nepojedeme proti sobě. A za to
se potom velmi slušně jaksi vyznamenal v diplomaci v 50. letech, pak končil vlastně v Paříži, v Jugoslavii, Paříž a tak dále, takovéhle štace. Takže najednou to byl člověk, který měl veškerou důvěru režimu. My se k té rodině Havlových zápětí vrátíme, ale abychom uvažovali opravdu skutečně v kontextu té doby a byli věcní a faktičtí, tak jenom k té rodině Šabatových, abychom ji doklepli, protože to je velmi zajímavé, jak stále ty generace, a to právě ilustruje, jo, jak ty generace ukotvených páteřních rodin od první republiky dostávají ty vlivné funkce stále a stále a pořád. Manžel Anny Šabatové Petr Úl, mají tři děti, Michal Úl, to je zelený zastupitel na Praze 2, tuším. Jeho partnerkou Michala Úla je Monika Horáková. Ta je zase nevlastní sestrou Jiřího Dinsbíra mladšího, mimochodem. Zase další páteřní rodina. Pamatujeme si třeba na Šátkovou kauzu ředitelky střední zdravotní školy Ivanky Kohoutové, jak tam tato Monika Horáková přicupitala v tom Šátku, že chtěla podpořit tu Somálku, jo, tak to je ona, to je partnerka Michala Úla, jedno z dětí Petra Úla a Anny Šabatové. Druhým nejstarším synem Šabatových je advokát Pavel Úl, také sedí ve správní radě Transparency International mimochodem a jeho partnerkou je Marta Miklušáková zase, to je zase cikánská lobby a dělala poradkyni mimochodem Marta Miklušáková i bývalé ministryni školství Kateřině Valachové z ČSSD a další dcerou Šabatové a Úla je Saša Úlová. Ale abychom se vrátili k té rodině Havlů, tak Anna Šabatová dříve působila jako předsedkyně Českého helsinského výboru, to asi všichni víme. Ale to je zajímavé, to jsem si tady ta data poznačil, abych to nezapomněl speciálně. Od 1. prosince 2004 do 7. listopadu 2007 byla Anna Šabatová členkou správní rady nadace rozvoje občanské společnosti. A právě tady jsme u toho. To je jedna z těch páteřních neziskovek, která se formovala po listopadu 89. Protože zakladateli té nadace rozvoje občanské společnosti jsou Dagmar Veškrnová, později Havlová, Erazim Kohák, Jiřina Šiklová, a už jsme zase u toho, dlouholetá členka KSČ. Jiřina Šiklová kromě spoluzaložení nadace rozvoje občanské společnosti ještě založila 15. února 99 právě to Centrum pro gender studies, které si tu zmínil. Jo, a když se opravdu podíváme na tu časovou hierarchii nebo chronologii, jak oni to fakt připravovali, oni to měli promakaný už v těch 90. letech, já jsem si tady speciálně poznačil ta tři data. 30. července 98 byla založena nadace Dagmar a Václava Havlových Vize 97. Jo, to bylo 30. července. Pak 28. srpen 98, to znamená ani ne o měsíc později, o necelý měsíc později, založili nadaci rozvoje občanské společnosti. A o 6 měsíců později, o půl roku později, 15. února 99, Jiřina Šiklová zakládá Gender Studies OPS. Ta Jiřina Šiklová, která prohlásila, že lidem chybí vzdělání, nejsou schopní uvažovat a proto odmítají migranty. Ta paní, která proslula tím jejím výrokem v souvislosti s americkým radarem v Brdech, že raději se budu mýlit s Bushem, než mít pravdu s Putinem. Dlouholetá členka KSČ, pak najednou obdivovatelka George Bushe. Jo. Jiřina Šiklová mimochodem působí i v nadaci Dagmar a Václava Havlových, Vize 97. Jo, takže tady hovoříme právě pořád o té staré gardě, jako je Dagmar Veškrnová, později Havlová, Erazim Kohák, Jiřina Šiklová anebo Anna Šabatová. Všechno to jsou právě ty rodiny spřízněné, spřátelené s rodinou Havlových a to je opravdu jenom střípek toho, jak si ty rodiny ukotvují kořistí, opravdu kořistí, nebo upevňují, možná to je ještě lepší slovo, vliv, sílu a moc od té první republiky v dalších generacích až dodnes. To je něco neuvěřitelného. No ano, samozřejmě ta kořist musí být co největší, protože když je moc malá, tak se vystavuješ nebezpečí, že si na tebe jaksi došlápnou, ale když je hodně velká, tak se máš o co dělit ještě a můžeš ještě někoho přivzít. Tady nám dokonce srůstá, ovšem, což je také pozoruhodné, nám tady srůstají třeba takový ti lidé, kteří se botali kolem Kmotra Mrázka. Takový jeho komplic slavný Luděk Sekyra.
A Luděk Sekyra si založil právě loni nadaci, ve které umístil také dost pozoruhodných lidí. To si myslím, že je dnes něco, co by se prostě mělo trochu vykřičet. Je tam celá řada starých struktur, vlastně právě zase opět Jiřina Šiklová, Daniel Kroupa, je tam Tomáš Halík, je tam Jiří Pehe a celá řada dalších lidí. Je to pozoruhodné, protože Luděk Sekyra nejenom, že byl pouze asi 700krát v Kmentově knize jmenován z odposlechu ze vztahu tedy ke Kmotrovi Bráskovi, ale je to zároveň člověk, nejenom, že to je předlistopadový komunista, předseda fakultního výboru SSM na právnické fakultě, ale také udavač, který kdysi udal studenty právnické fakulty, kteří na Petřinách poslouchali Hudku a Kryla. A za to pak všichni skončili ve Čkalovce na policejním oddělení. Dovedu si asi představit, jaký vztah Kluďkovi Sekyrovi tito lidé, kteří dnes jsou v pozicích vážených advokátů a v různých jaksi významných třeba firmách, jaký asi k němu mají. No a přesto prostě tohleto všechno prochází. Prostě pan Sekyra, o kterém napíše nakonec student z Oxfordské univerzity, že není možné, aby sponzoroval jakousi novou kolej, která tam vznikla v roce, tuším, 96, že není dobré, když tedy už předtím měli špatnou zkušenost se synem Kaddáfího, který také sponzoroval, aby to byl nějaký člověk kolem něhož, jak si je mnoho pochybností ohledně nějakých vražd třeba kolem Kmotra Mrázka a tak dále. No a ono to možné je, on prostě sponzoruje a tím se etabloval zase v nějakých kruzích a pak tady byl doporučen k tomu, aby zaplatil nějaké takzvaně bohulibé projekty. No a sponzoruje tady lidi, kteří se mu shromáždili v té nadaci. No a na to ještě potom dostane od Pirátů takový dárek, kromě Rohanského ostrova slavného a tak dále, tak dnes představuje celý Smíchov. No a ti lidé jsou zase na to napojeni, to znamená, zase je tady nějaká, právě jak říkám, možnost se dělit, takže musíš opravdu ukrást obrovské množství majetku, musíš se dostat k velkému majetku, aby ses mohl dělit. Ono je fakt, že ty struktury jsou opravdu velmi provázané, protože třeba jenom opravdu naskok, když se vrátíme k té rodině Havlů, tak někdejší ředitel, agent Oldřich Černý, což je bývalý ředitel České zahraniční rozvědky, Úřadu pro zahraniční styky a informace, UZSI, že jo. A tento agent Oldřich Černý v podstatě propojoval Pražský institut bezpečnostních studií s nadací Fórum 2000. A tu právě založili lidé jako Karel Schwarzenberg a další lidé, k tomu se ještě také dostaneme ke Karlu Schwarzenbergovi, protože to byla jedna z osobností, která spolupracovala s Václavem Havlem po listopadu 89. Ale vzpomínáme si třeba na návštěvu Dalajlámy tady v České republice, myslím, že v roce 2016, který kromě jiného navštívil besedu pořádanou nadací právě této Fórum 2000 a tuto besedu financoval Antonín Koláček. Antonín Koláček, kterého v roce 2014 švýcarský soud uznal vinným z podvodu, praní špinavých peněz a porušování povinností při správě cizího majetku kvůli machinacím kolem Mostecké uhelné. Jo, to byla tam MUS, že Mostecká uhelná, jak oni převzali kontrolu Appian Group a tak dále. A výkonný ředitel Fóra 2000 Jakub Klepal se tehdy nechal slyšet, že si spolupráce s ním, mínil s Antonínem Koláčkem, velmi váží a že je rád, že s ním spolupracuje. Jo. Takže ono, když opravdu zkoumáme ty sponzory různých těch nadací, které jsou spojené s rodinami zpřízněnými s Václavem Havlem, jako je třeba Karel Schwarzenberg, tak se dobereme mnohdy i zajímavých konotací. Ano, je to tak prostě v té době, kdy majitelé informací privatizovali, majitelé informací se dostávali ke strategickým podnikům, k možnostem tedy velkého rozsahu a pak třeba se zase těch firm zbavili ve prospěch nadnárodních společností, takže tím jsou v očích tedy těch nadnárodních globálních šéfíků jsou v pořádku, tak ti samozřejmě potom se zase provazují s těmi lidmi, kteří tady sehrávají roli jakýchsi ideologů, jakýchsi falešných proroků, lidí, kteří hájí, seč mohou agendu, která je nám veskrze cizí a která tuto zemi ničí a dostala na kolena.
Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se opět vrátíme k rodině Havlů a podíváme se opět do socialismu, starého dobrého socialismu. Takže zůstaňte s námi, dobrý poslech. Stanislav Novotný, bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií je hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si stále povídáme o osobě Václava Havla, která protkává tento náš dnešní rozhovor, tohle naše povídání. Ale když se vrátíme do toho socialismu, myslíš, že ta úloha Havla, co by disidenta, byla pěstovaná ve spolupráci s STB, aby na sebe Havel jako volavka možná nabalil ty skutečné disidenty a komunistická rozvědka je tak mohla sledovat hezky soustředěné na sebe, jo, než kdyby ti disidenti byli jaksi rozprášení do izolovaných miniskupinek v té společnosti. A s jejich sledováním by agenti měli mnohem více práce, obrovskou práci, jak se monitorovat všichni najednou. Tak tohle bylo tím skutečným úkolem disidenta Václava Havla, pro kterou se ho pěstovali. Já nevím, jestli to byl jenom tento úkol, ale ten základní důvod, proč nebyla třeba rozprášena Charta 77, tedy jedna z mála organizovaných v 70. letech organizovaných, jedna z mála skupin odporu, která měla tento tedy organizovaný ráz, tak samozřejmě, že to byly především lidé, kteří, co by bylo kdyby, že tam platilo, tam bylo potřeba si ty věci vyříkat a do budoucna vlastně představovali jakousi zálohu. Ne, jaksi nadarmo ten akcent byl právě na těch lidech, kteří měli máslo na hlavě z 50. let, protože se s nimi lépe manipulovalo. Jasně. Komunistická strana i státní bezpečnost je velmi dobře znali a v případě, že by došlo ke změně, protože si samozřejmě uvědomovala ta tehdejší věrchuška, že jaksi je to velký problém ten rok 68, tak samozřejmě by byli povoláni a s tím se nejvíce počítalo, že to budou právě oni, ti takzvaní 68-níci, budou potom povoláni do zbraně a budou přebírat vedení státu. Tak to si myslím, že byla ta hlavní role těch skupin kolem Václava Havla. To, že samozřejmě se nabalovala celá řada dalších lidí, kteří nebyli mezi těmi elitními rodinami, tak to samozřejmě bylo, to bylo přirozené a pochopitelně, že tito lidé to také nejvíc vždycky odnesli. Oni nejméně jaksi problémů, se dá říct, třeba ekonomických, měli právě ti lidé, kteří řízeně a pod kontrolou státní bezpečnosti dostávali peníze ze zahraničí. Ti lidé byli vlastně hájeni, dá se říci, do určité míry z obou stran. Kdežto ti lidé, kteří někde na nějakém okresním městě naprosto otevřeně, srdečně, jak si se pokoušeli hájit lidská práva, tak byli často zlikvidováni s celou rodinou, kdežto ty privilegované rodiny nikoli. To je pravda, to je velmi zajímavé, k tomu se dostaneme, protože co se týče jakéhosi každodenního života Václava Havla za socialismu. Některými členy disentu byla kritizovaná Havlová promiskuita, kterou mimochodem on sám, Václav Havel, žertovně nazýval citovou odstředivostí ve vztahu k Olze Havlové, třeba užívání drog, LSD, těžkým alkoholismem, že Havel toleroval, mu bylo vyčítáno zpronevěření peněz zasílaných pro všechny politické vězně ze zahraničí, třeba na ty divoké večírky v domě spisovatele Jiřího Muchy. Tento styl života vyvolával pohoršení exilantů a zahraničních přátel českého disentu. Havel si tedy ve skutečnosti užíval životního luxusu a tím materiálním konformismem asi příliš netrpěl, že? Určitě ne, ale to říkám, bylo umožněno jenom některým a když jim to bylo umožněno, tak samozřejmě to bylo umožněno tím tou hlavní ozbrojenou pěstí dělnické třídy, tou státní bezpečností. Tak jaksi na základě jakýchsi pokynů zhora z předsednictva UVKSČ, jaksi byla celá situace pod kontrolou. Ti lidé prostě mohli peníze užívat, směli se také dělit v ně a kdyby státní bezpečnost kdykoliv chtěla, tak okamžitě všechny ty finanční toky zasekla. Nic by nebylo.
Ona nechtěla. To je pravda, k tomu se teď dostaneme, protože ohledně toho Havlova života za socialismu, tak Havlovi zasílal ze západu opulentní finance jeho nakladatel a finanční agent Klaus Juncker. To je citace Daniel Kaiser, strana 188-89. Jenomže Klaus Juncker, a teď to přijde, pozorněte, milí posluchači, Klaus Juncker byl za války, za druhé světové války, pobočníkem nacistického generála Erwina Rommela. Citace Daniel Kaiser, strana 55. Takže Klaus Juncker, Havlův nakladatel, byl snadnou kořistí samozřejmě pro naverbování ke spolupráci se Stasi, východoněmeckou tajnou službou, odkud se mimochodem rekrutovali lidé jako Angela Merkelová, odtud se datuje třeba její známost s Vladimírem Putinem z KGB, tedy protože on byl tam na nějaké stáži, Vladimír Putin ve východním Německu, že tam se poznali s Angelou Merkelovou. V podstatě tady pozorujeme další líheň kádrů, pěstovaných tajnými službami, a už tu zase máme tu stopu kolaborace Havlovy rodiny s nacistickými pohlaváry za druhé světové války a najednou Klaus Juncker, pobočník generála Rommela, to je opravdu obrovské jméno za té druhé světové války, on byl jeho pobočník a on byl nakladatelem Václava Havla, Klaus Juncker, tak to už nám úplně spadne brada, spadne čelist, když se třeš takovou tu blízkavou barvu, ten nátěr z těch vysvěcených ikon, jak je dnes všichni vzývají jako modly, jo. Ale i tyto peníze zasílané přes firmu Alimex tehdy přece musela Havlovi schvalovat komunistická strana STB, že, aby ty peníze vůbec dostávala. To je právě to důležité, co si musí každý uvědomit. Ze západního Německa asi nikomu neposílali peníze jenom tak. Tak samozřejmě, ale ta praxe je pořád stejná, nebo to know-how už bylo dřív tedy vyvinuto, jak podporovat toho, koho potřebuji v nějaké zemi, aby prostě působil můj prospěch. Vidíš dnes, jak na veliko jsou placeni lidé za něco, co vůbec nestojí za řeč. Jezdí přednášet do zahraničí, nikdo ani neví, co tam přednášejí, zpravidlo to není vůbec podstatné, jenom proto, aby dostali vysoký honorář. To je taková jejich legální odměna za to, co dělají, jsou různě vyznamenáváni všelijakými institucemi prapodivnými, které jim tak vytváří obraz jejich důležitosti, vytváří jim image. A opravdu to je prostě rozpracovaný systém, tak jezdí přednášet lidé o ekonomii někam, kde to vůbec nikdo neposlouchá, říkám, dostávají vyznamenání za něco, co vůbec nikdy neudělali, takže to je už, dá se říct, než tradiční věc, ale vidí, že to je i na té nejvyšší úrovni, takže třeba ohladu odjede přednášet Tony Blair do Švédska a dostane za to přepočtu na naše koruny za přednášku 11 milionů. To jsou neuvěřitelné věci. Platí to hodně v umění. Teď se dotkl tedy umění a Václava Havla, snad vůbec největší tunely se v tomto smyslu dělají, protože to jinak to asi nelze nazvat. Ve výtvarném umění, kde jako taková ta prapodivná moderna, kterou už má člověk plný zuby, tak se platí horentními částkami jenom proto, že je to tak dohodnuto, tak za 100 milionů se někde vydraží chcíplá ovce v korytu někde v New Yorku a tak dále. Takže takovéhle věci jsou poměrně známé. Ta schémata fungují zase u určitých rodin, u rodin, na kterých je zájem, no a je to způsob obživy. To je pravda, jak jsi zmínil toho Tony Blaira, tak mě napadlo ještě Boris Johnson, který je dnes premiérem a dříve byl bývalým starostou Londýna a potom bývalý ministr zahraničí taky. Tak Boris Johnson za 2 hodiny 2. listopadu 2018 si vydělal 94 508 liber, což je cirka 2 miliony 740 tisíc korun. Je to dokonce i více, než byl jeho roční plat jako ministra zahraničních věcí. Ten byl nějakých 77 tisíc liber, 2 miliony 200 tisíc, nebo kolik to mohlo být. A on právě přednášel v New Yorku, kde měl 2hodinovou přednášku na pozvání firmy Golden Tree Asset Management. Jo, a to byla firma, která ho pozvala a kde on přednášel a vydělal si opravdu takovéto neskutečné peníze. Jo. Tak to jsou právě ty tunely, obrovské tunely právě s těmi vydražováními obrazů, které asi koupí předem nasmlouvaný kupec. Potom ty peníze jdou tomu dotyčnému a tak dále. Stejně je to asi s těmi přednáškami, přesně jak si řekl, ty schémata, ta jsou už předem nalajnovaná a známá. Oni fungují a jsou to jaksi nezákonné praní špinavých peněz asi. No tak asi jako kdysi, když přišel Rockefeller počátkem 20. let s tím, že se
budou vytvářet nadace, aby se tak pohodlně přesouvali z jedné kapsy do druhé peníze a zároveň se nedanili. No tak to je také to dědictví, které se k nám dostalo po listopadu 89. Ale zpátky k tomu Havlovi, ano, je to způsob, jak si zaplatit lidi, kteří potom samozřejmě musí odvést také za toto pohodlí něco v budoucnu. No a to něco například po převratu v roce 89 bylo, že se ta republika odevzdala tak nějak na stoj, a to se vším všady. Republika, která vyráběla od lokomotiv až po špendlík, snad vůbec měla nejpestřejší sortiment na světě, všechno, tak najednou tady stojíme s zlýma rukama. Práce byla vykonána, dokonána a ten globální svět se zmocnil obrovského území ve východní Evropě. Já bych se ještě možná vrátil k té chartě 77, kterou jsi načal, protože většina z nás víme o tom, že George Sereš financoval ze třetiny chartu 77 polskou solidaritu, například Adama Michnika a také sovětského fyzika Andreje Dmitrijeviče Sacharova. George Sereš zasílal od roku 1979, tuším, každoročně chartě 77 polské solidaritě Andreji Sacharovovi 3 miliony korun. Když na to pohlížíme retrospektivně, šlo v podstatě o přípravu cesty pro kolonizaci střední a východní Evropy globálním kapitálem. Na tyto skutečnosti vzpomínal třeba jaderní fyzik František Janouch, který poskytl rozhovor pro Mladou frontu Dnes. František Janouch totiž kdysi ve Švédsku založil chartu 77, přičemž ho v tom finančně právě podporoval americký miliardář George Sereš. Nadaci 77. Co jsem řekl? Chartu 77. Nadaci. No. Pardon. Nadaci, abychom to přesně, abychom to nespojovali, nadaci chartu 77 a hlavní spojku tvořil právě pozdější prezident Václav Havel. Takže charta 77 už měla charakter v podstatě pěstování opozice a přípravy na nástup barevné sametové revoluce. To byla ta úloha možná charty 77, která byla samozřejmě infiltrovaná už od začátku STB, jo. Ale to byla ta její úloha vlastně, že? Když nad tím tak přemýšlíme i v rámci nadace charty 77 ze zahraničí a charty 77 u nás doma. Mezi zakladateli charty byla dokonce celá řada důstojníků státní bezpečnosti, kteří byli aktivní v 50. letech právě. Takže opravdu o té kontrole to platí naprosto 100%, protože tak úplně nelze se zříci tohoto druhu řemesla. To opravdu, když někdo říká, že a já už se s tím nemám nic společného, tak bych byl opatrný. Ale to opravdu je velmi komplikované se vzdát této historie. Takže ta charta opravdu takto vznikla, počítalo se s ní pro budoucno, že až bude tedy zlé a bude nějaká etapa končit, tak bude tady nějaká kádrová záloha. No a když se vrátím ještě zpátky k tomu, co jsi teď říkal, k tomu, s čím počítali a nepočítali všichni ti bílí koně toho, těch Rothschildovců a Rockefellerovců, tak jako byl třeba Soros, tak to jsou prostě lidé, kteří samozřejmě vidí často za roh. To tady třeba je, mají třeba i exkluzivní informace mnohdy. Exkluzivní informace, konec konců Břežinský píše v roce 74 o tom, jak snadno se dá dobít východní Evropa, Sovětský svaz, prostě se nabídne odměna těm, kteří mají informace a moc. To znamená, že ti, kteří stojí v čele těch států v komunistických stranách, v tajných službách, tak dostanou tu možnost, a oni dostali opravdu při privatizaci. To znamená, aby si z toho vlastního majetku takzvaně v uvozovkách legálně vzali, co unesou. Takže toto jednoduché schéma bylo až geniální, které vymyslel Zbigněv Břežinský a podle toho schématu se potom postupovalo. To je patrné. Jedna příhoda mě teď zaujala. Jakýsi generál Stalinův vyprávěl ještě někdy v roce 10, ještě byl naživu, vyprávěl zajímavou příhodu, kdy někdy v roce 68 na politbyro UV KSSS přijel David Rockefeller. On sám se tomu podíval, on tam tehdy sloužil.
Oni mu říkali, aby přišel mezi ně, a on říkal, ne, já jsem zůstal za dveřma a poslouchal jsem. A David Rockefeller tehdy přijel s tím, že se chce seznámit s těmi, kteří mají jaderné zbraně a že si myslí, že lidé mají spolupracovat nějak rozumně. A potom říká, že takhle jde po té Moskvě v roce 72, najednou vidí, že už tam má Rockefeller banku. Pak zjistil, že už má licence na těžbu nějakých surovin. No tak jenom, aby jsme si... Chtěl spolupracovat. Jenom bychom si měli uvědomit, že se tady opravdu v těchto těch kruzích myslí hodně dopředu a samozřejmě příprava lidí, kteří budou řádně vyškoleni a řádně zavázáni, je samozřejmě jednou z nejdůležitějších kapitol toho přemýšlení. Ono i s tou chartou 77 to bylo velmi nahnuté, protože mnozí z nás znají jméno Karla Kächera. Karel Kächer byl superšpion, dokonce oceněný šéfem KGB Andropovem. Jeho spojka Karla Kächera na UVKSČ, byl další zaměstnanec prognostického ústavu, a to Zdeněk Jirků. A mimochodem to je taky legrace, protože jeho žena, požena Jirků, uváděla pořád nad dopisy diváků a studio Jezerka, ještě za socialismu, kde se seznamuje se zakladatelem Charty 77 Františkem Janouchem, aby se později stala ředitelkou nadace Charty 77. Jo, takže ředitelkou nadace Charty 77 se stala manželka Zdeňka Jirků, někdejší spojky komunistického superšpiona Karla Kächera na UVKSČ, člena prognostického ústavu. To je přece úplně postavené na hlavu, nebo něco chápu špatně, nebo... Tak opět opakuji, nositelé informací, kteří jsou někomu nebezpeční, buď musí z tohoto světa zmizet, a nebo musí být řádně zaúkolováni a motivováni. A tady to bylo jak? On byl zaúkolován nebo moderován? Těžko říct, spíš moderován, ale často ti lidé jsou disciplinovaní, protože jsou dobře pro svou práci připravováni a zná se jejich psychologický profil dobře. Vždycky, když tajné služby někoho typují pro spolupráci, tak uvažují o tom, jestli není mnohomluvný, jestli vydrží. Jsou kvůli tomu kurzy rozsáhlé, kdy se musí naučit lhát, takže když ho ve 2 hodiny zbudí v noci, tak jako zůstane neochvějně na své legendě a tak dále. Rozumím. Totiž po revoluci, ale my ještě nepůjdeme po revoluci, jenom co se vynořilo po revoluci, protože po revoluci se vynořilo mnoho zvěstí a vzkazků o věznění Václava Havla. Já jenom ocituju výrok Jana Švarce, pastora církve Československé husitské. Cituji. Seděl jsem s Havlem na Borech v prvním oddělení politických vězňů a zatímco my jsme na dvoře kovošrotu ve sněhu na páračkách párali elektrické kabely a třídili ocel a měděné dráty vázali do otepí, nad námi v prvním patře kouřil v okně znuděný vězeňský knihovník Václav Havel. Když jsem po návratu domů poslouchal ve zprávách ve Hlasu Ameriky, jak disident Havel trpí na Borech, musel jsem se smát. A od té doby vím, jak se vyrábí ikona světce 20. století. Konec citace. Jak to bylo tedy s Václavem Havlem jako disidentem? Myslíš, že jeho věznění už bylo přípravou na majstrštyk STBáků pro převrat a Havla si pěstovali jako ikonu, která ten převrat zastřeší? To jsme tady všechno probrali, ale nebude je hnát ty STBáky, ty prvotřídní velké komunisty, prognostický ústav, první zpráva a tak dále. Nebude je hnát k odpovědnosti. Jinak zveřejní oficiální spisy o jeho takzvaném disidentském věznění nebo disidentské úloze a tím ho v podstatě vydírali, protože by ho absolutně zdiskreditovali. Tak samozřejmě, tak jsi si odpověděl sám. Vytváří se ještě kolem takových lidí nějaká legenda, to je důležité. Je důležité, aby tam byl nějaký ten prvek jakéhosi heroismu, utrpení. Zároveň samozřejmě, ale tam moc musí dávat najevo, že jsou někde nějaké meze, takže když ten člověk přece jenom nějaký čas stráví ve vězení, tak ví, že jaksi ho mají v hrsti a podle toho také potom reaguje. Tak ono to je takové několikasečné, ale samozřejmě
samozřejmě ty zkazky, jak říkáš, o tom jeho vězení nejsou moc zkazkami, těch svědků je tolik, že celkem máme, myslím, představu o tom, že není vězeň jako vězeň. Jakým způsobem tady on byl vězněn? On v podstatě si musel něco málo vytrpět k tomu, aby byla budovaná ta legenda jakéhosi mučedníka. Podívej se, Havel byl bytostně politik. Rád hovořil o nepolitické politice, ale měl opravdu politické ambice, to je patrné, ale uměl to samozřejmě umě i pro své okolí skrývat, i když to je patrné z jeho esejí, které bych řekl, že jsou nejzajímavější. Jeho politické eseje jsou asi z toho jeho díla nejzajímavější, dle mého soudu rozhodně mnohem zajímavější než dramata. Myslím si, že to tam tak dobrý opravdu nebyl. Ale to je skutečně hodně nadsazené, že byl skvělý dramatik. Ale esej je psal a psal je s tím, že tam se mu promítaly prostě ty všechny jeho představy, jak si zároveň se snažil nějakým způsobem strávit umělečtěji a představit světu. Vyplývá z toho hodně, že ten člověk, myslím, že mezi řádky je patrné, chtěl dělat vlastně politiku, takže svým způsobem dělal celou tu dobu politiku. Zahrajeme si písničku, abychom to tak trošku rozdělili kontrastně a potom se vypravíme už do těch pohnutých časů sametové Taškařice, než kamení revoluce, říkám Taškařice. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií Stanislav Novotný je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce pokračujeme v našem posledním vstupu. Hezký večer. Máme po písničce, jsme tu opět zpátky. Naším hostem je stále Stanislav Novotný, který nás provází dnešním večerem. Bývalý policejní prezident a předseda Asociace nezávislých médií. Pojďme se už pomalu soustředit k té sametové Taškařici v listopadu 1989. Není bez zajímavosti, že příprava na ten listopad 89 probíhala už o dva roky dříve, kdy došlo k transformaci národních podniků na státní podniky. Byla to jakási příprava na budoucí privatizaci, protože kdyby si podniky zachovaly ten status nebo titul národních podniků, tak mnoho lidí by se mohlo potom začít ptát, proč národní podniky nepřejdou do rukou lidu a zaměstnanců, kteří tam pracují. Jo? Místo převodu podniků do vlastnictví lidu. Ty nejlukrativnější podniky, to samozřejmě víme, získali zahraniční investoři ve spolupráci s lidmi od STB, kteří se stali přes noc vrcholovými manažery s vrcholovými platy a odměnami. Zajímalo by mě ale těsně po tom převratu, kdy byl Václav Havel zvolený kooptovanými politiky Národního shromáždění, poslanci Národního shromáždění 29. prosince 89 jako prezident. Havlovi nevadilo, že si podával ruku s tehdejším komunistickým premiérem Marianem Čalfou, který byl dál nominovaný do funkce už demokratického premiéra. Vždyť to bylo přece to, proti čemu Havel bojoval, nebo to alespoň tvrdil, tedy v tom jeho slavném projevu z 1. ledna 90 naše země neskvétá. Je. Takže tomu nevadilo, ani veřejnosti to nevadilo. On, když to člověk totiž hodnotí s takovým tím odstupem, tak je to opravdu do očí bijící. Marian Čalfa, komunistický aparátčík, byl ještě dva roky po revoluci premiérem už demokratického Československé federace a to bylo v pohodě přijato kladně veřejností. No tak já už jsem před písničkou říkal, že Václav Havel jaksi byl posedlý politikou, on chtěl dělat politiku a za všech okolností. Takže když se naskytla ta možnost, že bude zvolen komunistickým parlamentem a vezme k sobě právě ty lidi, kteří budou všechny ty procesy, které byly nastaveny nebo začaly být nastavovány a nebo už byly někdy předpřipraveny, jak říkáš, nejenom v roce 88, některé věci už se odehrály v polovině 80. let, na začátku perestrojky, tak ano, Václav Havel byl jaksi do určité míry i stoupencem toho hesla, že účel světí prostředky. To tak je, takže mě to nějak nepřekvapilo. Ono možná stačí i ocitovat část článku z Rudého práva, konkrétně strany 2 z data 2. prosince 89, což je jenom 15 dní po 17. listopadu a v tom článku Havel odpovídá, že půjde láskyplnou cestou a slíbil, že počítá se všemi komunisty, mezi kterými je bezpočet chytrých a nadaných lidí. Tak to on to přesně řekl v tom článku. Opět Rudé právo 2. prosince 89, strana 2. Myslíš, že Václav Havel
přislíbil výměnou tedy za jeho prezidentskou funkci možná i sovětským emisarům, nejenom, že to bylo ukotvené v rámci toho procesu Československa, ale i sovětským emisarům, že slíbil, že nedopustí ten hon na čarodejnice, že STBáky a lidi z první zprávy a prognostického ústavu nechá pokojně převzít tu ekonomickou a hospodářskou moc pod líbivým heslem nejsme jako oni, to byly ty Havlovy průpovídky, nejsme jako oni, což je mimochodem naznačuje i Havlův životopise z Daniel Kaiser na straně 242. Takže to byl ten jeho úkol. No samozřejmě to ani nějak jinak udělat nešlo v podstatě, protože ti lidé, kteří drželi moc, tak by ji nepustili, kdyby věděli, že to bude jinak. On nemohl nic jiného udělat, než se dohodnout, a na druhou stranu je také pravda, že Západ na to tlačil. Západ měl zájem od vysoké představitele komunistické strany o jejich informaci, o jejich možnosti. Zaměstnal obrovskou spoustu lidí, ty firmy nadnárodní, které sem přišly, tak zaměstnali právě ty vlastníky informací, jak já jim říkám. Zaměstnali ty vlivné lidi, nedopustili, když chtěli převzít tu zemi, tak by nedopustili to, aby tady došlo k nějakému účtování, protože ti lidé kašlou na nějakou morálku, kašlou na nějakou čistotu v tomto ohledu. Opravdu ty prostředky světí ten účel. Takže to byla jeho role, on tu roli sehrál. Kdyby tam byl někdo jiný, sehrál by ji také. Buď prostě by byl vybrán podle toho, aby sehrál tu roli. To je pravda, jak říkáš, že se museli dohodnout a že ty dohody tam probíhaly, tak třeba i komunistická vláda, totiž Václava Havla, přizvala na svá konečná jednání 15. prosince 89. Prostě Havel slíbil velkým komunistům beztrestnost a tak ví, že se stane prezidentem, což dokumentuje i článek z Rudého práva z 18. prosince na straně 3, čili 3 dny po těch konečných jednáních komunistické vlády. To bylo 15. prosince, ten článek vyšel 18. prosince 89. Cituji, je-li v obecném zájmu, abych přijal prezidentský úřad, přijmu ho. Konec citace. Jo. Takže to bylo v podstatě celé dohodnuté, zrežírované a Václav Havel v podstatě jenom posvětil a zastřešil, garantoval ty procesy sametu. Pořád to tady umíláme v podstatě dokola, jenom aby si to lidé uvědomili, bylo to zachycené v těch dobových materiálech, že v podstatě tam probíhaly ty dohody, bylo to celé předdohodnuté. Ano, samozřejmě bylo to tak, že oni ti vysocí představitelé a hlavně jejich děti a jejich příbuzní vyměnili politickou moc za moc ekonomickou a dnes se to celé vrací, protože tu moc mají vlastně faktickou a mají fakticky vliv na politiku. Ta ekonomika je tou silou, která je udržuje pořád a celou řadu těch rodin právě, jak jsi říkal, udržuje pořád tedy v tom hlavním mocenském prostoru. No a je fakt, že se nedá vlastně jako z tohohle toho tak už jako jednoduše vystoupit, když ještě navíc ta kontrola přichází z těch nadnárodních sfér, kdy vlastně oni sami ještě část toho všeho odevzdali těm nadnárodním firmám, které představování samozřejmě zejména bankovním systémem tak drží v šachu tu republiku. Jak to vlastně bylo? Neslíbil náhodou Václav Havel, že bude vykonávat funkci prezidenta jenom půl roku? Ano, sliboval tolik věcí. To jasně, samozřejmě. Proto říkám, on opravdu byl posedlý politickou mocí a o to více samozřejmě řečnil o tom, že je to jinak. Tohle to si nemohu odpustit, neříct. Prostě ano, bylo to tak, prostě jako ten člověk si vždycky jenom vymýšlel, jak ukrojit další kroužalku sámu, aby byl u toho všeho. A samozřejmě miloval slávu taky. Takže toto byla jako ten slavomam, jako to bylo pro něho strašně důležité. Jasně. Neslíbil také Václav Havel jim restituovaný majetek předat národu. Vlastně, když jsme u toho, co on vlastně Havel, podobně jako Karel Schwarzenberg, restituoval, než se začaly uplatňovat ty kritéria na Benešovy dekrety, což kritizoval třeba politický vězeň Jiří Wolf, kterého jsem tu zmínil. Co on vlastně stihl zrestituovat Václav Havel spolu s jeho bratrem Ivanem? No tak samozřejmě Lucernu a Barrandov, no a to restituoval na tom počátku, čímž byl samozřejmě také zavázán. Mimochodem to byla tehdy kauza, která se týkala například zároveň Zlaté husy, kde nějaký dvořák chtěl získat tu Zlatou husu, to se vůbec to, co se dělo kolem centra Prahy, bylo tehdy představitelné.
falšování pozemkových knih, falešní notáři, vydírání, restituenti, kteří nikdy těm restitucím neměli žádný vztah, no, podvod na podvod. No a samozřejmě Václav Havel musel dostat také svoji odměnu, dostal tuto odměnu a pak cítil, že ta odměna je, jak si ho velmi nepříjemně pálí na prsou, no a tak rychle se zbavil zase té lucerny a ten úkol převzal tehdy Junek z Chemapolu, firma před krachem, a on si dovolí prostě koupit na jednu majetek, který k ničemu nepotřebuje. A to byla právě ta odměna pro Václava Havla, a tím, aby se tedy zbavil toho majetku, který jehož restituce nepříjemně zapáchala, protože rodina jednoznačně spolupracovala s nacisty a podle Benešových dekretů ta restituce nepřipadala v úvahu. Řekl bych, že to byla dost podobná finta, kterou užil Miloš Havel tehdy, když Němcům prodal větší část majetku a potom si ještě jednou řekl o ty peníze v západním Německu. To bylo krásné. Takže když byl utlačovaný, jako jo, za cítru, jestli to je to taková, ano, je to taková hezká tradice. Václav Havel tehdy vystoupil v americkém kongresu hned na začátku roku 90, ale hned také potom v roce 89 už zmíněný jaderní fyzik a zakladatel nadace Charty 77 ve Švédsku František Janouch, tak František Janouch uváděl George Sereše k tehdejšímu prezidentu Václavu Havlovi například v únoru 1990 nebo i k premiéru Marianu Čalfovi, protože George Sereš chtěl v Praze založit Středoevropskou univerzitu, což víme, že mu překazil tehdy Václav Klaus starší, který možná rozpoznal včas velmi vizionářsky nebezpečí, které George Sereš představoval, možná právě proto, že měl trénink Václav Klaus starší z prognostického ústavu a byl na tyto spekulativní investory vycvičený, vyškolený, že nic nedělá jenom tak. Václav Klaus asi musel vědět o financování Charty 77 nebo nadace Georgem Serešem, měl od STB ty exkluzivní informace, jak stále říkáš, majitele informací nebo vlastníci informací. Proto mu bylo asi jasné, že George Sereš má vypěstované podhoubí v rámci té charty, skrze které by mohl dál začít ovlivňovat procesy ve svůj prospěch. Začalo ti tedy už v té době svítat, že všechno nebude tak jednoznačné s tou takzvanou demokracií, jak se to barvilo tehdy, že šlo tehdy vlastně o demoverzi pozdějších vyladěných a vyretušovaných a skvěle zinscenovaných barevných revolucí. To byl takový prototyp barevné revoluce. Ano, postupně by svítalo samozřejmě, že je to všechno jinak. Samozřejmě barevné revoluce, to je ještě fenomén, který jsme neznali. To až dnes, jasně, ano, když se zpětně podíváme na barevné revoluce, tak vidíme, že v těch moderních časech byla tou první ta rudá v tom roce 17 a pak hned ta nacistická. A pak už byla celá série. No, tak, a vždycky je tam dost podobný podpis. Jsou to podobní lidé, kteří zatím stojí, kteří vlastně hromadí ten majetek a vykrádají, tunelují ty země a není jim svaté vůbec nic. Ale tady to samozřejmě zpočátku vypadalo relativně měkce, nicméně právě to, jak se začali chovat ti lidé, kteří nastoupili do funkcí jako velmi, s velmi prapodivnou často kvalifikací, tak jsem jak si tam poznalo se to podle toho, že v podstatě žili podle hesla teď jsme komunisti my. Jo? Tak to jsem měl takový pocit, to se tak tradovalo, jak si tehdy mezi nimi. Tak se zmocnili se tedy té vlády a hledali prostě, co není přivázané, přikované, tak aby odnesli někam. No. Takže to je, ano. Soros se tady nezahnízdil na ten první pokus nějak silněji, ale a za to je tedy, je třeba pochválit Václava Klause, že opravdu ty věci věděl, ale samozřejmě potom, znáš to, vyhodíš je oknem, vlezou komínem, zase začaly vznikat další, tady stejně tady vznikla aspoň Open Society Fund a vznikaly tady celé řady dalších neziskovek postupně, no a to byla ta dvířka. Jak říkám, řada lidí se
se najednou musela začít postupně podílet na financování těch neziskovek, pak teda samozřejmě samotný stát byl donucen, aby převzal tu tíži financování všech těch propagandistů, jak je známe dnes, to je ta největší finta, to se řeší, že vždycky vloží malý obnos a potom přinutí ty národní stát, ty národní vlády, případně ze všech těch veřejných rozpočtů municipálních třeba, i aby se platily takovéto organizace, tak zbrzdil ten proces Václav Klaus, to je pravda, nicméně stejně to nakonec dokázali. My jsme zmínili rodinu Havlových, nebo rodina Havlových protkává náš rozhovor, povídáme si o ní, která vlastnila společnost Lucerna Film a s tím i Barandovské filmové ateliéry. Jejich zpřízněnost s nacistickými pohlaváry během druhé světové války i Klaus Juncker, který byl Havlovým nakladatelem a vydavatelem na západě a posílal mu peníze a byl to vlastně pobočník generála Rommela za druhé světové války. Tak v 90. letech Václav Havel odkoupil polovinu paláce Lucerna od vysokého důstojníka komunistické STB Václava Junka, od agenta Václava Junka, majitele Chemapolu tehdy. To vyvolalo mnoho kontroverzí. Vzpomínáš si na ten uniklý snímek Havla, který se rozčiloval hrozně nad tím, že to přece dělá každý, že kšeftují s STBáky a právě jemu to lidé mají za zlé a proč právě jemu, když to dělá každý, že na něj si čeští pokrytci delegovali svědomí, že najednou STBák Junek nedělá nic špatného, že jeho firma je legální, jako tam obhajoval. Pusťme si ten výstup nejprve. Jo, já nemám špatné svědomí, já vím, že to bylo nejlepší, co jsem mohl udělat. No, ale nevysvětlíte tu podstatu toho problému nikomu, že šéf Chemapolu je bývalý komunistický agent. A to je ta podstata té věci. Ne, že jste to nemohl podat nikomu jiným. Ta firma si počíná legálně a každý člověk od rána do večera užívá výrobku, který tato firma buď to vyrobila nebo dovezla do téhle země. Každý legitimuje, včetně pana Leštiny, od rána do večera. A co najednou mě říkají, že já je legitimizuji, když zachraňuju Lucernu, protože to je jediná firma, která je ochotná dát miliardu na její rekonstrukci, jinak spadne ta Lucerna. A toto je jediný kopec, který navíc ten palác zachrání. A navíc je to jeden z pilířů naší ekonomiky. Já se mám k němu chovat jako k prašivému. Právě. Co to je? Tak je prašivá celá naše ekonomika, celý náš stát. Ale mě to pokryt svým nekonečným. Ne, já necítím potřebu se vůbec obhajovat. Já cítím potřebu bojovat proti čecháčkovskému pokrytectví. Jehož extraktem je tento případ. To je extrakt čecháčkovského pokrytectví. Všichni volili komunisty, všichni jsou vychcánkové, všichni kradou a na Junkovi si vybíjejí najednou a já jsem pro ně jakýsi svědomí, delegovali na mě svý svědomí a jejich svědomí nesmí podat ruku Junkovi, který je zase naopak extraktem zla. Jejich zla, jo, na mě delegovali svý zlob, delegovali na něj a na mě delegovali svý svědomí, jo. To celé je vedle, to celé je ujetý a to mě na tom sere, ne. Myslíš, jo? Že Havlovi tehdy vadilo, že ten kšeft s Václavem Junkem rupnul, že se to provalilo na veřejnost, nebo že se na něj snesla a soustředila tak obrovská vlna kritiky, že kšeftoval s komunistickým agentem Václavem Junkem. Jak to vlastně celé bylo? Tak nejvíc to samozřejmě naštvalo, že se to dostalo do médií a to si, jak si dovoluji dnes říct po těch letech, že to byla moje práce, protože jsem si nepřál, aby se tímto způsobem, jak si tady už poté, co jsem viděl, co se za hrůzy dějí v tom centru Prahy, aby se tímto způsobem dál ubíral vývoj a že jsem si říkal, že by bylo dobré, aby se vědělo, že tedy Havel tomu stojí v čele. A je na tom pozoruhodná jedna věc. Pavel Šafr, kterého všichni známe, ty ho znáš z Fora 24 určitě, dnes tak tehdy šéfoval právě ten Telegraf, no a byl potom vyhozen chudák z práce. No, pak se polepšil a po druhé polovině 90. let se rozjel úplně jinak a poté, co se dohodl s Němci, že si ho zaplatí ve Švýcarsku, tehdy začal nejprve s Ringierem švýcarským, tak potom už to šlo ráz na ráz a bral jeden deník za druhým a podle toho ty deníky taky dopadly, Lidovky, Mladá fronta a tak dále, pak se ještě dokázal živit v ekonomii AS, no tak dneska zase má další hračku velmi štědře dotovanou, no a ale tehdy se ten Pavel zachoval dobře a vyšlo to tam a jeden nejmenovaný novinář to tam tedy vrazil na tu titulní stranu a to způsobilo ten obrovský řev na Hradě.
Tak to je zajímavé. A ty si v podstatě ty materiály uvolnil, jo, jako bývalý prezident v té době. Ano, já jsem viděl, co jsou zač jako Chemapol a Juneka a tak dále. A to strašně naštvalo. Naštvalo toho Havla. Vývoj mi potom dal zapravdu, protože samozřejmě se Chemapol zhroutil. Takže tato nesmyslná investice byla v podstatě zločinná. A sneslo se na tvou hlavu hodně jaksi zloby v rámci té pozice? Potahovala tě třeba nějaké kárné řízení? Nebo ne, za krátku jsem skončil v pozici, kdy jaksi jsem přišel tehdy za ministrem Rumlem a teď jsem mu ukazoval, že jaksi policie zvýšila poprvé od roku 89 objasněnost trestné činnosti a snížil se nápad trestné činnosti a teď jsem tam rozkládal papíry. Já jsem už tušil, o co jde, když se mě zavolal. Rozkládal jsem mu papíry na stole té původní obzirově pracovně, kde pracoval jen. No a on takhle se dívá nahoru do rohu místnosti a říká, musí si zvyknout, politika je iracionální. A končil jsem. Tak jsi byl moc racionální. Ta věta je samozřejmě už okřídlená, že tak to mě zaujalo tedy to zdůvodnění. Oni si to musí nějak vznešeně zdůvodnit, my to velmi dobře umí právě, a se potom k tomu ještě dostaneme závěrem, ale když se zamyslíme nad charakterem Václava Havla, tak nám možná vyvstane na mysli ještě jeden výstup Václava Havla s tehdejším předsedou ČSSD Milošem Zemanem. Jednalo se o jejich soukromý rozhovor v roce 1996, kdy se sestavovala vláda tehdy a Václav Havel tehdy ještě jako předtím, než vyzve k sestavení menšinové vlády, tak si chtěl soukromně zavolat Klause, Luxe a Kalvodu tehdy, aby jim předem oznámil, k čemu je veřejně potom vyzve a jestli s tím budou souhlasit. Jo, se s nimi chtěl ještě v soukromí dohodnout, jestli s tím budou souhlasit, jestli mu to vůbec dovolí, aby je k tomu vyzval veřejně. A na tomu Miloš Zeman tehdy oponoval, že si přece nemůže nechat schvalovat každou větu jako prezident, že prezident se neptá, zda smí pozvat, prezident zve. Pusťme si tu scénu ještě. Pro vás by byla přijatelná tato varianta, že jsem vyzval jsoucí koaliční strany, aby se pokusili utvořit teda tu menšinovou koalici a samozřejmě na pozadí jednání o eventuální podpoře a podmínkách této podpory se stranou, která dostala druhý největší počet mandátů. Taková formulace by... Pane prezidente, pokud budete akceptovat můj návrh na mezikrok, budu já akceptovat s těžkým srdcem návrh na tuto formulaci. Ale skutečně považuji za nezbytný mezikrok. Vy si přece nemůžete nechat svalovat každou svoji větu Václavem Klausem. Tady ten spor, kdo je učitel a kdo je žák, se konečně zaplať pambu vrací do listopadu nebo prosince 89 a je to tak dobře. Pro Boha vás prosím, nenechte si schvalovat každou svoji větu a formulujte větu, kterou vy sám považujete za rozumnou. Než vyslovíte definitivní soud, navrhuji tuto formulaci. Rozhodl jsem se pozvat ke kulatému stolu předsedy 4 demokratických stran, abych vyslechl jejich názory na současný stav politické scény. To je věta, která vás k ničemu nezavazuje. Je to věta, která odkládá vaše rozhodnutí a tuto formulaci, kterou jste mi teď přečetl, o jeden den. Já si myslím, že i Bůh vytvořil svět za 7 dní a nikdo od vás nechce, abyste překonal jeho rekord. Ano, já samozřejmě můžu tady říct, že jsem se rozhodl pozvat je na tuhle schůzku, ale ty tři trošku zaskočím, protože o žádný takový schůzce jsem s ní nemluvil. Já jsem mluvil teď s Honzou, když odjížděl, on s touto schůzkou je ochoten souhlasit. Když zavoláme Josefovi, bude s ní souhlasit taky. Já teda navrhuji tento postup. Já bych se odskočil zatelefonovat Klausovi, protože se mi zdá, že s váma jsem o tom mluvil, vy jste o tom mluvil s Kalvodou, přinejmenším Luxe a Klause musím předem varovat, že je chci pozvat, než je veřejně pozvu. Co když nemají čas, co když nepřijdou a tak dále. Ale myslím si, že je čas, kdy je potřeba ukázat pevnou ruku. Můj názor je, že teď je možné obnovit vaši autoritu z počátku občanského fóra. Tento okamžik se nevrátí.
A pokud se budete dotazovat, jestli smíte pozvat, tak je to vlastně příklad toho, že autorita prezidentského úřadu by byla snížena. Prezident se neptá, zda smí pozvat. Prezident zve pana prezidenta. Já mu zavolat musím. Nikoli proto, abych žádal jeho souhlas s tou schůzkou, ale přinejmenším, abych mu ji vyjevil dřív, než se o ní dozví z televize někde. To je skutečně trošku podraz. V čem je ten podraz? Masaryk říkal, že demokracie je diskuze. Pro vás může být nesmírně inspirativní poslouchat jako nezaujatý soudce, co si tady ty čtyři předsedové před vámi a vám řeknou. Proč se vzdávat této možnosti? Je to příležitost, která se nevrací. Vy máte svaté právo toto udělat. Masaryk by je pozval, pane prezidente. Dáte mi ještě jednu becherovku na závěr. Já bych poprosil vašeho kolegu, že jsi měl pardon. Já to umím taky. Malit. Děkuji. Víte, kolik becherovek, pane prezidente, my jsme vypili v autobuse. Autobus jel na dvě pohonné hmoty, na naftu a na becherovku. Mluvím, že tam jsou jen čtyři, takže to je dobré znamení, možná nemusím vyhlašovat nic. A to je právě klíčová scéna podle mě, kdy tu Havel vystupuje jako submisivní hadrová loutka, která prosí o povolení místo toho, aby z titulu jeho prezidentské funkce rozhodl jako autorita. Vidíš to také tak v podstatě ten charakter Václava Havla, že si vzpomínáš na tu scénku? Ano, Havel byl obklopen od počátku poradci a v podstatě to byl stroj na podpisy a jenom se snažil umělecky dodat nějaký lesk té své pozici. Takže nebyl to ten člověk, který by přijímal po nějakém složitém přemýšlení, přijímal nějaká rozhodnutí, ta rozhodnutí mu byla vnucena, předkládána a on musel hrát tu svou roli. Já se vzpomínám, když jistý plukovník Mirc, který šéfoval zprávu vyšetřování státní bezpečnosti ČSSR, tak tehdy říkal nějaké psi večírku, dejte jim hrát na hraní. Co se samozřejmě stalo. Takže na Hradě si hráli a ty základní změny probíhaly v Podhradí. Takový ten patos, ten lesk, to pozlátko bylo na Hradě a v Podhradí se dojednávaly ty dohody a procesy a tak. Mimochodem opět mám tu tři citace. Podle Miloše Formana, kterého jsme tu zmínili, byl Havel při jednání s úřady od jak živa to nejslušnější a nejzdvořilejší dítě, Eda Krajzová, strana 15. Podle Ivana Vyskočila byl snaživej a nehádal se. Eda Krajzová, strana 36. A podle Petra Úla, což je zajímavé, protože to byla jedna rodina, která je spřízněná s rodinou Havlových, Šabatovy, Úlovy a tak, tak i přesto Petr Úl o něm prohlásil, manžel Anny Šabatové mimochodem, byl jeho slušnost a zdvořilost na hranici servility a zbabělosti. To on prohlásil. Jo. Daniel Kaiser, strana 206. Myslíš, že tyto charakteristiky, tedy Václava Havla z úst Miloše Formana, Ivana Vyskočila a Petra Úla, v podstatě sedí, že se na tom shodneme, že Václav Havel byl, jak si říkal, stroj na podpisy a v podstatě obklopený poradci, kteří mu radili, co má říkat, a on v podstatě sklízel to pozlátko té slávy. Ano, miloval svou slávu, své peníze a když mohl si sehrát to své největší životní představení divadelní, tak byl za to vděčný a to všechno ostatní, jak si, to, že se mu přisuzuje, prostě to, že by nějaké věci dělal sám o sobě, občas si někdo myslí, ne, tak to není pravda. Samozřejmě ta vina z něho sejmutá není. On to byl, kdo třeba předal Američanům celá odvětví, zejména zbrojní průmysl, protože to prostě po něm chtěli a hotovo. A bylo to conditio sine qua non, prostě podmínka, přes kterou nejde vlak. Takže ano, je to tak v podstatě.
To si myslím, že je velmi zajímavé a neměli bychom to určitě vynechat. Vypravme se ještě krátce do období roku 1999, když jsme 13. března 1999 vstoupili do NATO a přesně o 10 dní později, 23. března 1999, začalo ono humanitární bombardování NATO, kde letadla NATO mohla létat i přes naše české území. Ten konflikt trval do 10. června 1999. Je zcela evidentní, že náš vstup do NATO se odehrával na pozadí tohoto připravovaného konfliktu, ale já bych rád připomněl prohlášení Václava Havla z roku 1999. Cituji. Domnívám se, že během zásahu NATO v Kosovu existuje jeden činitel, o kterém nikdo nemůže pochybovat. Nálety, bomby, nejsou vyvolány hmotným zájmem. Jejich povaha je výlučně humanitární. To, co je zde ve hře, jsou principy, lidská práva, jimž je dána taková priorita, která překračuje i státní suverenitu a to poskytuje útoku na Jugoslávskou federaci legitimitu i bez mandátu Spojených národů. Konec citace. To je první citace Václava Havla. Tady je opravdu vidět, jak oni si to dokážou tak dovedou tak krásně zdůvodnit takovými vznešenými proklamacemi, eufemizmy. Tam šlo o mrtvé děti, zničené budovy, hlad, beznaděj, boj o život, jo, kdy nevíte, jestli na vás padne bomba nebo nespadne bomba. A oni používají termíny jako lidská práva, humanita a tak dále, tak dále. Jo. Ale v tom dalším projevu v kanadském Ontáriu nebo Otavě, myslím, že to bylo Otavě asi, ale v Kanadě to bylo určitě, prohlásil Václav Havel 29. dubna 99. Václav Havel toto, cituji. Jestliže je možné o nějaké válce říct, že je morální, nebo že je vedená z etických důvodů. Je to pravda o této válce. Konec citace. Jo. Takže Václav Havel podle doložitelných výroků a citací z rozhovoru podporoval válku v Jugoslávii, kterou označoval jako humanitární. Václav Havel tehdy vlastně jako vrchní velitel českých ozbrojených sil, když to tak vezmeme, aktivně stál na straně albánských muslimských teroristů, když to tak vezmeme. No, tak samozřejmě ty jsi to všechno vlastně v podstatě tak polopaticky sdělil, že jak si to musí být všem jasné, že na bombách nesedí pohodlně nějaká lidská práva a nevezou se do té či oné země. Takže to bylo prostě opravdu naprosto v rozporu se vším, co se snažil předstírat, že vyznává. Byl to, myslím, ten největší problém mezinárodní, do kterého se zamotal v tom roce 99 a není to omluvitelné, je to opravdu neomluvitelná věc a tím dal najevo, jak musí hodně poslouchat. Myslíš, že se v tom neangažoval, protože musel poslouchat, nebo že to tak cítil, ale prostě on to dělal tak, že byl zaháčkovaný nebo zavázaný té americké řídící moci od toho jeho projevu v kongresu v roce 90, on prostě měl tu těsnou vazbu, transatlantickou vazbu, jak se dnes říká. Ministr zahraničí bývalý Jiří Dienstbier, jeho přítel, mu tehdy sám vysvětloval, a to byla velmi pozitivní role, kterou sehrál Dienstbier ve svém polistopadovém životě. Sám mu vysvětloval, že to všechno je jinak, že ta čísla, co se týče těch uprchlíků, jsou vylhaná, že to všechno nesedí a že není možné řešit tímto způsobem situaci, nicméně ani jeho neposlechl, bylo z toho patrné, takže informací měl dost ze všech možných stran neposlechl, protože musel konat tak, jak konal. Ještě úplně poslední věc v rámci našeho rozhovoru, které bych se chtěl věnovat. Bavili jsme se tu o kolaboraci Havlovy rodiny s nacistickými pohlaváry za druhé světové války, útěk strýce Miloše Havla do Německa, do Mnichova. Bavili jsme se o nakladateli a finančním agentovi, který Havlovi ze západu zasílal v peníze, finance Klausi Junckerovi, který byl pobočníkem nikoho menšího než nacistického generála Erwina Rommela. Tak ta německá stopa je u Havlovy rodiny poměrně výrazná. A s tím souvisí i soukromý dopis, který Václav Havel zaslal tehdejšímu prezidentovi Spolkové republiky Německo Richardu von Weizsäckerovi, ve kterém se Havel omluvil sudetským Němcům. To bylo v roce 1997,
a Havel ten dopis měl zaslat na popud Karla Schwarzenberga. Dokonce to, že ten dopis poslal na příkaz knížete, Havel přiznal ten samý den svému kamarádovi z Dizentu Vilému Prečanovi. Jak to vlastně bylo s tou Havlovou omluvou Němcům? Můžeme tady najít výsledek té německé stopy Havlovy rodiny? Jak to vlastně bylo i z pozice tedy Karla Schwarzenberga? Tak určitě Schwarzenberg chtěl restituovat také a Schwarzenberg slíbil restituce celé řadě dalších rodů šlechtických, které se chtěly dostat k majetku a byly o něj připraveni v druhé pozemkové reformě po 45. a někteří dokonce se chtěli dostat před první pozemkovou reformu, tedy před rok 1918. Tak v tomto smyslu pochopitelně zrušit Benešovy dekrety znamenalo majstrštyk a znamenalo by to posunutí se prostě opravdu od toho, když se tedy restituovalo a řešili se prostě ty věci prostě z doby tedy toho komunistického režimu, posunuli by se prostě ty nároky před rok 48, u některých ještě dále, a to jsou třeba typicky ty jaké lichtenštejnské a různé další prostě jako dneska jako snahy, tak to je tak, že prostě to byla cesta k tomu majetku. Samozřejmě vypadalo to logicky, já rozumím i té omluvě, že se také mohlo říci, ano, tak ten divoký odsun mohl být jako kultivovaně, jak si proveden a tak dále. Ovšem v takové situaci samozřejmě se nelze nikdy ubránit tomu, že dojde k nějakému násilí. A tak to bylo tak to jediné, na co se dalo, co se dalo jako nějakým způsobem, za co se dalo nějakým způsobem omlouvat, ale jinak ten proces byl přece je naprosto jasný a od Havla to byla rána pod pás, že jo, protože přece jenom tady prostě byla nějaká daná pravidla, která byla definovaná na postupimské konferenci v 45. se u nás vládlo dekrety, protože musel prezident Beneš tedy řešit obrovskou spoustu věcí a jedna z nich byl právě ten odsun sudetských Němců. Takže ten Havel začal vlastně tímto způsobem měnit postupně, nenápadně Jaltu, dohodu z Jalty. No, ta jaltská konference, která vlastně rozdělila nakonec teda sice na ty dvě nepříjemné části tou železnou oponu, tak zase na druhou stranu narýsovala nějaké hranice a ono, jakmile se sáhne na hranici, tak je z toho vždycky konflikt veliký a někdy světový. To samé se samozřejmě stalo právě v té bývalé Jugoslávii. To jsou všechno věci, které vždycky vedou k nějakému kataklizmatu, k nějakým šílenostem. Já vím, že se spoustě lidí, kteří utrpěli, přinesli oběti právě díky tomu neustálému posouvání hranic v této naší části světa, tak se to nemusí líbit, ale já jsem se snažil vždycky vyzývat k tomu, nechte to být tak, jak to je, protože jakmile sáhnete na hranice, tak to nemůže nikdy skončit dobře. Nikdy to nemůže skončit dobře. A bohužel to je další veliká vina Havla, že tímto způsobem on samozřejmě přiblížil tu dobu, ve které se nacházíme dnes, kde nám skutečně hrozí velký světový konflikt, který by byl zase vyvolán jaksi díky tomu, že stojí prostě nějací papírové generálové před mapou a naběročkou tam představují svoje představy, prostě kam se posunou a neposunou, co dobydou. Takže ano, on byl součástí těchto změn, on byl součástí toho procesu, ve kterém se Spojené státy staly tou super dominantní velmocí. No dnes, zaplať pámu, už se zdá zase, že přece jenom ta multipolarita trošku tyto světovládné touhy omezuje. Uvidíme, jak se budou věci vyvíjet dál, ale Havel byl u toho všeho a byl tím hybatelem horšímu. Dokonce rakouská novinářka Barbora Tótová v německy psaném životopisu o Karlu Schwarzenbergovi
Tak ona dokonce tvrdí, že Karel Schwarzenberg a Václav Havel připravovali v 90. letech dohodu s Německem, která by sudetským Němcům umožnila návrat a vrácení majetku. Oni šli až takto daleko i v těch 90. letech. Slyšel jsi o tom něco? Víš o tom něco víc? Ano, ty pokusy jsou neustále a tak samozřejmě musíš to také tak brát, že je tady opravdu 140 nějakých krajanských seskupení, které se združí v tom sudetoněmeckém landsmanšaftu. No a každý z nich má nějakou jinou pozici. Někteří jsou hodně radikální, někteří tak radikální zase nejsou, ale je pravda, že v poslední době se mi zdá, že samozřejmě je to také nějaký vývoj, že se radikalizují i ta seskupení, která dřív o žádných restitucích nemluvila. No a je pravda, že ten Schwarzenberg sehrával vždycky roli předskokana. Já si pamatuju, znal jsem člověka, který dělal správce na zámku Sichrov, a když si ona francouzská dáma, která si nárokovala Sichrov, zašla tehdy za Schwarzenbergem a šla tam s tímto pánem, s tím panem Polanským, objevilo se to tehdy i v tisku a škoda, že je to zapomenuto, začátkem 90. let, tak ona se ho ptala, jestli bude také moci restituovat Sichrov, který právě kvůli příklonu k nacismu jim byl sebrán. A Schwarzenberg tehdy říkal, nebojte se, Češi už brzo budou rýt držkou zemi a všechno dostanete zpátky. To jsem taky zaznamenal někde ten jeho výrok, no, že je potřeba počkat, až Češi budou rýt držkou v zemi a teprve potom budeme restituovat. Svědkem toho je onen pan Jiří Polanský, možná, že ještě by se dalo někde na něho sehnat nějaká adresa. To jsou věci. Není tady pochyb o tom, že komunisté odevzdali moc výměnou za beztrestnost a možnost dále legálně působit v politice a třímat ekonomické a hospodářské otěže, přičemž mnoho z nich se přebarvilo na modro, vstoupilo do Občanského fóra nebo později do ODS, tvářili se jako pravověrní a skalní pravičáci a demokraté. V podstatě agenti STB měli přímý vliv na polistopadové bankovnictví, jmenujme například Josefa Tošovského, kterého Václav Havel postavil do čela úřednické vlády v letech 98-99. Josef Tošovský působil od července 98 do května 2002 v nadaci Dagmar a Václava Havlových Vize 97, kámoš. A tito agenti STB vyrabovali české banky, vytrancovali a nechali padnout český páteřní průmysl, rozprodali 56 tun zlata České národní banky o 25 miliard hluboko pod cenou. To všechno je výsledek Havlova tichého souhlasu za beztrestnost velkých komunistů, kteří se potom zamaskovali, zakonspirovali, řekněme, přebarvili a začali ruku v ruce se svými dříve estébáckými kolegy drancovat české hospodářství, český průmysl. Tak to bychom mohli shrnout Havlovu úlohu v rámci těch pohnutých revolučních časů v roce 1989 a dále v 90. letech. Jenom na závěr dodáme, že podle pisatelky Havlova životopisu Edy Krajsové bylo předání moci provázeno kromě neustálého strachu z STB také smíchem, radostí, láskou a zpěvem. Havlovy průpovídky, včetně hesla Nebudeme jako oni, otupily snahy o pravdivé a spravedlivé vyrovnání s minulostí, takže falešná láska a pravda zvítězily nad pravdou a oprávněnou nenávistí. Mimochodem i to heslo Pravda a láska zvítězí bylo ukradeno Gandhimu. Takže předstíraná skromnost, samolibost, hra na morálku a etiku s režírovaným image patřily ke skutečným vlastnostem servilní postavy, která sehrála klíčové role v dějinách Československa i Česka. O Václavu Havlovi jsem si povídal s bývalým policejním prezidentem, který byl svědkem mnoha těchto událostí v 90. letech a současným předsedou Asociace nezávislých médií Stanislavem Novotným. Stando, moc ti děkuju za velmi inspirativní povídání a budu se těšit někde příště. Já tobě taky děkuju, Vítku, a měj se moc hezky a samozřejmě všichni naši posluchači, příště se budeme povídat dál a uvidíme, kam se v tom našem vzpomínání dostaneme.
Pokud chcete, milí posluchači, tak nám nechte třeba i komentáře, co by vás zajímalo v příštím povídání, třeba kam bychom se mohli vypravit, nějaké podněty, postřehy, návrhy, o čem bychom si mohli povídat. Budeme rádi samozřejmě za jakékoliv komentáře, lajkování a třeba i sdílení na sociálních sítě, aby se tento rozhovor dostal i dál mezi mnoho dalších lidí. Budeme samozřejmě rádi, když i odeberete tento kanál kliknutím na pravé horní tlačítko na obrazovce s nápisem odebírat, abyste nezmeškali další pořady nejenom se Stanislavem Novotným, ale i s dalšími hosty, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. To by bylo všechno od mikrofonu. Vás zdraví Vítek, já se s vámi loučím spolu se Stanislavem Novotným a přeju vám hezký večer. Příště se s vámi těším. Naslyšenou. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.